Čau lidi, doufám, že se máte hezky. Lidi, dneska jsem tady docela pozdě. Včera jsem dohrál Raft, asi po 120 hodinách. A dneska jsem se hrozně dlouho rozhodoval, co si vlastně půjdeme zahrát. Byl jsem strašně nerozhodnej. Tak jsem ještě koukal hodně na YouTube, koukal jsem na nějaký seriály, zacvičil jsem si odpoledne. Prostě jsem nevěděl, co si mám pustit. A nakonec jsem se teda rozhodl, že si zkusíme lidi tady tuhle hru. A jmenuje se to Stray. Určitě to znáte. Ono to vyšlo teďka minulý měsíc, nebo v tomhle měsíci. Ta kočka má hezký oči, ty jo. To má hezký oči. Jinak lidi, hraju na ovladači, jo. Ta hra přímo doporučuje, že je to lepší zahrát si to na ovladači. Je to přímo pro ten ovladač udělaný, takže jestli lidi můžete, tak si dejte prostě ovladač, zahrajte si to na ovladači. A doporučuji mi sluchátka. Má to fakt docela zajímavý melodie. Má to hrozně dobrý zvuky. Já jsem to zkoušel úplně maličkou chvilinku, abych věděl, jak to vypadá. A má to fakt hrozně dobrý zvuk, když máte dobrý sluchátka. Jinak lidi, hraju to ve 4K. Hraju to úplně ve 4K a všechno mám vlastně na maximum. Úplně všechno jsem nechal zapnutý. Na to nejvyšší kvalitu, takže uvidíme, jak to poběží. Samozřejmě na streamu ta kvalita bude zase trošku snížená. Jinak se v té hře se vlastně skoro vůbec nemluví, hrajete tam za kočku. Je tam strašně málo textu, takže si myslím, že se vůbec nemusíte bát toho, že tomu nebudete rozumět. Prostě hrajete za kočku, která téměř vůbec nic neříká, samozřejmě. Kočky totiž neumí mluvit. Já jsem si lidi udělal čaj a je mi strašně horko. Co dělá ta kočka? To je hustý. Jak se ta kočka vždycky zvedne. Ta má hezký oči. To je pěkný to menu. Jak ta kočka tady je na té straně, ty obrazovky. To je fakt hezky. Lidi, užijeme se minutku, tady ty úvodní melodie v tom menu. Mně se hrozně líbilo ty zvuky. To je takový tajemný. A za minutku půjdeme hrát. To je hezká ta kočička. To je hezká. Jak se tam vrtí a hejbe hlavou, to je pěkný. Já mám hrozně rád kočky. Bohužel jsem se nikdy netroufal do malého bytu si prostě pořizovat kočku. A hlavně kvůli práci, abych prostě neměl na ní čas. Já bych byl pořád někde pryč. Já dělám 12 už spoustu let. Takže prostě jsem si na to fakt netroufal. Tak jdeme hrát. Hrajete vlastně za kočku nějakým jakoby postapokalyptickým nebo já nevím, kyberpunkovým světě. Prostě v budoucnosti, kde jsou nějací roboty. Většina lidí už je mrtvá v té době. A přežívají tam prostě různý zvířata. A různý potvory a lidi tam vlastně pořádně už nejsou. Nevíme, co se vůbec stalo.
a hrajeme vlastně za kočku. Ale jdeme hrát, jdeme se na to podívat. Taky pacičky. Ale prší. Vypadá hezky ta atmosféra. Doufám, že bude pršet hnedka na začátek. Já mám rád, když prší. Bouřka. Kočičky se nebojí o bouřky. Lidi, hodně doporučím si fakt opět ovladač, já jsem teďka zjistil dokonce, že oni jsou skoro vyprodaný úplně všechny ovladače na CZCčku z nějakého důvodu. Já jsem se díval ještě na ovladače, jestli tam mají nějaké nové nebo tak, a oni mají normálně úplně všechny Xboxové ovladače na CZCčku vyprodaný, tam není ani jeden. Ale možná bude nějaké na Alze, ale nechápu, proč na CZCčku žádný nemají. Kupte si lidi ovladač, až bude nějaký. Hele, hrajeme za kočičku. A Bčkem můžeme mňaukat. Je. Yeah. Ta má hezký oči. Mňau. Mňau. To je hezká. Kde to jsme? Já bych potřeboval baterku. Kočky asi nenosí u sebou baterky, co? Nějaký svíkilny. Ale tady jsou nějaký dveře. Přístupový kontrolní systém. Můžeme škrabat. Ale já to můžu přibližovat jednou páčkou. Jednou páčkou si můžu přibližovat. To asi zaostřuju, ne? Očima. A další tlačítka vypadá, že zatím vůbec nic nedělají. Tímhle otáčíme. Jak druhou páčkou chodíme. Ale zatím můžu jenom mňaukat. Jinak nemůžu dělat nic. Vypadá hezky. Jak se ta kočka hebe. Ale ty animace, ty kočky mají hrozně dobře udělaný. Ona se fakt hebe jak reálná kočka. Pustý. Tak tady jsou další kočičky. Jdeme si hrát. Já chci podrbat bříško. Já chci bříško. Je. Ocásek. Kde jsem? To je můj ocásek. To je hustý. Jak mě líže. Ale jak tady leží na ty krabici? Můžu si k něm taky lehnout. Jdeme se zahřívat. Hele, jsme, to vypadá, že jsme tady. Skupinka čtyř pouličních koček tady. Asi si taky lehnout a já nemůžu. Já nevím jak, to nejde. Jdeme za mickou ještě. Tohle bude micka. Je, my se umýváme. Musí do všechny lehnout tady. Jdeme spinkat. Já chci taky spinkat. Jdeme si lehnout, to je hezké. Je. Odpočinek v dešti, za bouřky, tak to je pěkné. To je pěkné. Za bouřky se nejlíp spinká. Je. Jak spinká. Motýlek. Zbudili jsme se, půjdeme někam. Půjdeme hledat papání. Thank you.
Skáčeme dolů. Jak je to tady zarostlý? Uvnitř zgy, asi kapitola první. Inside Hevel, uvnitř zgy. Tady je to hodně zarostlý. Sem nevkročila lidská noha pěkně dlouho. Bych jel sekačku. Doufám, že nespadnem. Teď mi vibroval ovladač. Asi kvůli tomu, že kočka skočila dolů, nebo co? SMSka kočička. Co tady? Co děláš? Kam jdeš? Já chci s tebou. Jak na mě koukaj? To je hustý. Eliza mělka, oni mělka také. Oni jdou za mnou? Oni vypadají, že jdou za mnou. Mělkaj, to je hustý. Ale ty kytky vypadají hezky tady. Dá se jít tamhle, tam se asi utopím, ne? Tam to nejde. Kočky nemají rádi vodu. Dá se tady vyskočit. Jdeme po potrubí. To je hezky. Je, já chci domů. Jaký kočičky. Aspoň někdo by se mnou mazlil. Čau Matuši. Pořídíme si kočičku na mazlení. To je jumpíček tady, pěknej. Jak hezky skáče ta kočka. Cože? Tomu nerozumím, co jsi napsal. Jdeme nahoru. Co hraješ teďka? Hraješ teďka něco? Streamuješ vůbec? A vlastně ani nevím. Hele, nabrousíme si drápky. Krabi, škrabi, škrabi. Mačkám správné tlačítko. Mně přijde, že mi to nejde. To mačkám, to se nic neděje. Já to neumím. Nehraješ nic a nestreamuješ? Protože jsi z toho pokaždé jen demotivovaný, ok. Proč mi to nejde? Já to mačkám. Jo, já to musím mačkat rychle, aha. Já myslel, že to mám mačkat postupně. Musím rychle. Se můžu brousit drápky. Nabrousil jsem si drápky. Ale tohle je můj gang. Tohle je můj gang tady. To je Pepa. Tamhle to je Dušan. A tohle je Vojta. My jdeme se svým gangem. My to tady jdeme obhlídnout. Očíhnout to tady jdeme. Ale já můžu skočit nahoru. Hustý. Ona skáče pěkně vysoko, ta kočka. Pepo, pojď sem. Proč je Pepa dole? Pepo, pojď nahoru. Jde? Už jde? Super, možná jsem ho zavolal. Ale voda. Jak líže hezky. Si dává vodičku. Pustý. Přitom je správný gangster jen ten černý. To je rasistický. Ty vole, tamhle by nechtěl spadnout dolů, to je úplně zarostlý. Ok. Jo, já můžu chodit po plotě, hustý. Vodopád. Ale ta grafika vypadá fakt hezky.
Tak je krásný vodopád. Je tady nějaký fotorežim? Tady asi není fotorežim, to je škoda. Aby si udělal nějaké fotky. Ona vypadá, že bude skákat ta kočka, neskákej. Proč to šlu nahlas? Ani nevím. Nahoru. Já celkově ve svém životě dělám spoustu věcí úplně náhodně, hele, bez myšlení. Proto to vypadá tak, jak to vypadá. To je hezky, tyjo, to vypadá pěkně. Nahoru. Ale jak je to tady zarostlý pěkně. Jdeme se pomazlit. Je. Hezky. To je hustý. To je takový odpočinkový lidi, to je hrozně relaxační, tyjo. Posloucháte, jak tady teče vodopád, ty vole. A dělat mňau, to jsem vždycky chtěl. Ty jsi prostej, Majtuši. Mňau. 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 Vypadá hezky, tady jsou nějaký sudy. Ale já můžu vyskočit i na sud, hustý. A dá se tady. Další sudy. To je hustý, že můžu vyskákat na ty sudy. To je cool. Nespadni. Ale koukaj tady, kde to jsem. Tohle vypadá jak nějaká obrovská přehrada. Ta grafika ligy vypadá fakt bombasticky. Mám plně 60 fpsek. Žere mi to 10 GB rámky a skoro 7 GB grafiky. Procesor mi jede na 10%. Nice. Super. Ježíš, ta grafika vypadá hezky, ty vole. Na to, že je to jenom hra s kočkou. Ten vodopád, jo. To je podle mě přehrada tohle. My tady běháme kolem přehrady. Já už jdu, nemňaukejte tady na mě. Jo, oni na mě mňaukají, aby šel dolů. Jak koukaj tamhle. Jdeme za nima teda. Nespadni. Dolů. Pomalu. Ale já můžu nahoru. Pustý. Vypadá hezky. Koukneme se dolů. Co tam je dole? Ono se dá vlastně přibližovat. Já si můžu přibližovat. Já můžu zaostřovat oči. Ale když jsem kočka, to bych měl vidět i ve tmě, ne vlastně? Kočky vidějí údajně ve tmě. Jsem zvědavý, jestli to bude nějak vidět potom. Když budeme v nějaký tmavý lokaci. A hlavně bych měl mít 9 životů. To vypadá pěkně, jako ta grafika. To má hrozně detailně udělaný, to je pěkný. To je pěkný jak cip. A, bacha. Káčeme. Dobrý. Co jsme se s jakým dozvěděli? Kočka mňouká, umí skákat vysoko a ostří si drápky o předměty. No a? To je problém, to je málo. Jak hraješ za kočku, co bys jako chtěl, aby přidala laser z očí, nebo co? Hrajeme za kočku, to je relaxační hra s kočičkou. Já jsem šel tím vrškem, že jo? Ono se dá i tady tím spotkem. Podívej, jestli tam něco je. Ale můžu nějak běžet, tak vlastně ani nevím. Dá se běžet nějakým tlačítkem? Jo. Ale když držím páčku, tak běžím. OK. Ta pěkně běhá. Je tady něco dole.
dveře. Zavřený dveře. Ale to vypadá hezky, tady pod tím liským. Já se tady schovám, hele. Se tady schovám takhle. A nikdo mě nenajde. Mě popravdě v reálu nikdo nenajde, ani když nejsem schovaný. Protože mě nikdo nehledá. Jdem zpátky, pojďte. Je, my to můžeme podlíst, hustý. Hustý. Jak běháme. Ty kytky vypadají hrozně pěkně tady. To je hodně bezedná díra, tamhle. Tady se můžeme totálně schovat, v té trávě. Tady vůbec nejdu vidět. Jak tady teče ta voda? Hustý. Já tady taky už 20 minut. Jenom mňaukám a chodím po trávě, nice. To nic není. To tady kamínky. Jdeme. Hele, tady je nějaká díra. Tam se mi moc nechce. Okej. Okay. Tam se by dostý, by takhle malá kočka. Prolist každou dírou. Jak je to tady rozbitý? Mňau? Přesně tak. Já budu mňaukat ze spaní dneska. Jak tady teče ta voda? Hustý. Pacha, nespadni. Pomalu, pomalu. Mňau. Pomalu, Snakesy. To je z nějakého filmu, že jo? Ne. Mňau. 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 Mňau, mňau, mňau. Jak mňučí, ježiš. To je hezké. Já jsem spadla. Spadla jsem. Mňau. Já to jsem. Chudá kočička, není zraněná. Kočka má 9 životů, tak jsem přišel o jeden. Já je slyším, jak mňaukaj, oni mě hledaj. Já jsem zraněný, to si děláš prdel. Oh my god, ne. Kde jsou? Já nevidím, oni jsou nahoře. Já jsem omdlel. Já mám zraněnou nohu. Já jsem tady ztratil vědomí. Košička má auva? Má. Ono se tady něco pouští. Nějaký displeje. Něco se tady otevírá, co to je za potvory? To vypadá jak hitcrabové z toho, z Half-Lifeu. Ty koule. Spinkáme na skládce. Někde tady. Hele, ocásek. Lul. Kde to jsem? Kde jsem to předtím spadl? Z které strany? Tady jsem spadl.
Jo, já jsem na tom místě, kde jsem usnul. Hele, já jsem spadl tamhle z té výšky. Úplně někam dolů. Tady pěkný bordel. Tady je starý kolo rozbitý. Tady je hrozný odpad. To je nějaká skládka tady. Voda. Tam nemůžem. Tam mě to nepusky. Logičku ne. Ale tady to taky svítí u těch dveří. Tady se rozsvítily nějaký obrazovky. Rozbitý. Košík. Jak tady kape. Tady kape z potrubí. Ale jak si můžu hejbat? Jak tady můžu hejbat s těma věcma? Hustý? Nějaký plechovky? On se tady rozsvíkilo chvilku před tím, než jsem se probudil. Tam to vede, tam je nějaký město. Ale tady asi nic není. Vypadá hezky, ale to světlo. To světlo vypadá brutálně. Tak já se musím podívat na mobil. Jako to světlo v tom širikáčku, to vypadá hrozně dobře všechno. Moment, já musím něco napsat. Jak jsi sedla, hustý? Hele, já jsem na ní teďka chvilku nešel na tu kočku. Ona si sedla. Jak sedí. Ona si olizuje packu. To je hustý. Tyjo, zářivka. Zářivky jsou hustý. Ty se tomu směješ, hele, tak ty jsi mladý, proti mě. Ale já jsem, hele, ještě zažil grafiku, kdy to vypadalo jak čtverečky. A myslel si, že je to úplně reálný v té době. Ta zářivka vypadá úplně reálně teďka. Jdem se podívat, kam to vede. Zas tak mladej ne? No jsi o 10 let mladší. Počka, ty jsi říkal 30 už, jo? Já mám pěkný chloupky. Mňau. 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 On se zavře. Ono se to zavřelo. 21. Tak vidíš, hele. Jsi o 12 let mladší než já. Mrtvé město. Další kapitola. Dead City. To jsou nějaký odpadkový pytle. Hele, já tady můžu skočit. Tady je všechno napsané nějakým cizím jazykem. Já přečtu jenom čísla. Nepřečtu ty znaky. Ale možná to nepřečtu proto, že ta kočka nerozumí, že jo? Ona neumí psát, ta kočka. Možná proto to vidím jako divný symboly. I když to spíš bude asi nějaký jiný jazyk. WTF? Co to je? To jsou zase ty potvory malý. Mrtvé město, já jsem nějaký městské lidi. Nevím, co tady je. Tady nic není. To má hrozně dobrou hudbu. To je úplně strašně tajemný. Ale tady na ty... Na té krabici je napsaný NECO, to nepřečtu, NECO Corporation. Tak je po popelnicích. NECO Corporation tam je napsaný.
Tady asi nahoru, že? Přeskočíme plot, vyskočíme nahoru. To mi je dobře skákat. Na mě kouká kamera. Já když za mě koukám, tak ona sejbe. Ona mi snad rozumí ta kamera, ne? Ta hudba je hrozně hustá. Takový depresivní trošku, ale. Tamhle je nějaká značka. Tamhle pořád běhají ty malé potvory, divný. Tady leží nějaký robot. Rozbitej. To město vypadá zajímavě. Slyšíte dobře hudbu, já doufám, že jo? A tam trošku zkyšený na streamu. Ale měli byste to slyšet. Další kamera. Hele. To je ono. Mrtvej robot. Help. Tam je napsaný help. Pomoc. Škoda, že to nemá nějaký fotorežim, abych si udělal nějaké fotky. No ta kamera tady je docela na hobě. Co můžu jenom takhle udělat fotku. Někdo, to vypadá, kdyby mi tady někdo psal nějaký signály. To byl ten, kdo mě viděl v té kameře. Help tady napsaný. To mě někdo viděl a chce pomoct od kočky. Mě tady někdo dává hele nějaký signály. Mě tady blikají značky různý. Tady zase další značka. Někdo mě navádí. Následuj mě. A obrázek kočky. Hustý. Následuj mě. OK. Nahoru. Hobby. Já jsem se vzal kýblíček do pusy. Co s ním budeme dělat? Budeme si nabrat vodu. Můžeme si nabrat vodu do kýblíčku. Asi nejde. Necháme ho tady teda. Co mi to posíláš, moje tuši? Co je radnice svého počítače? Co mi to posíláš? Co s kým mám dělat? Co znamená ty procenta za kým? Co jsou zobrazeny? To nevím, co to je, ty procenta. Kam máme teďka? Asi nahoru, ne? Já musím potom potrubit tady. Nahoru. Procenta nic? Myslíš komponenty? Dá se tady nahoru? Vylezeme to tady.
nevylezeme. Dolů. Já to musím vylézt tady nějak po tom potrubí. Tamhle. Vyskočím to. Vyskočím. Ale a co potřebuješ vědět? Prostě nějaké, máš prostě průměrný herní PC? Normální průměrný PC tam máš. Zase máš zbytečně obrovskou rámku. Taky stačí. Není zač, já jsem nic neřekl vlastně, pořádně. Tady mě to pěkně rozmixuje. Jdem se rozmixovat. Tam nejdu. Zase byli tady. Tady nic není. Jak jsem dostat? Jo, já možná nemám vzít ten kýblíček do toho větráku. Vlíkni tam, já si myslím, že musím ten kýblíček vzít do větráku. Abych ho zaseknul. Vem si ten kýblíček. Dáme si ho do pusy. Počkej tady. Nahoru. Já to zaseknu tím kýblem. Dobře. Tak je to zaseknutý. Nice. Chytrá kočička. Barva. Barva půjde dolů. Uklizeno. Ten větrák vypadá ale hrozně detailně. Jak je to rezavý. Tamhle je další kamera. On mě někdo sleduje na té kameře. Na mě celou dobu někdo kouká. Jak kdyby byl na streamu nebo co. Jdem. Tohle zhodíme. Tady nemá co dělat. Vždycky. Co když tu kočku někdo chce sežrat, proto mě volá? To doufám ne. Kočičky se nesmí jíst. Kočičky jsou nahlazení. Ale jak tady jsou ty bodavý ty, jak tady jsou ty dráty na tom, aby se tam nedalo skákat. Tady na těch větrákách. Tuka. Tamhle nahoru. Kdyby šlo, tamhle nic není. Mňau. Další barva. Britským. Oby. Jak jsem rozbil, já jsem rozbil sklo. Jdeme dolů teda. To je chytrá, tyjo. Rozbitý sklo, jdem dolů. Hustý, jaká modrá postel. Já jsem tady vytapetoval teďka trošku. Jsem to tady nabarvil. Ale to tam není kvůli hře. Ty dráty tam bývá kvůli holubům, to je pravda. Co dává i na to, na elektrický vedení. Myslím, nebo na elektrický sloupy. Na koberec. Jak se naježila, hustý. Koberec. To je ono, pěkně jsem ho poškrábal. Ale já tady mám nějaké šipky. Mě tady pořád někdo navádí. Je tady ještě něco? Našlapal jsem tam darabák. Jo. Ale já dělám i ty stopy. Jak když vlezu do barvy, tak já dělám modré stopy od ty barvy. Jsem nabarvil koberec teďka. Ty kočičí stopy, ale ono to mizí za chvilku. Já bych se chtěl podívat do toho zrcadla, jestli se tam uvidím, ale tam asi už nedoskočím. Jaká postel, to je cool.
Ale ty květináče na vršku tady. Les, les. Já chci ty květináče tady nahoře zhodit. Tam asi nemůžu. Tak jdem. Hele, miskička. Vogičku si dáme. Jo. OK, máme jít doprava. Já se na něco podívám. Máš volno majetuši, nebo co? Že jsi tady objevil? Nebo máš po práci? Hele, já mám teďka už skoro 10 dní dovolenou, já jsem si dal hrozně moc dovolený teďka. Se mi nechtělo pracovat. Až do pondělí mám ještě volno. Máš raní, takže máš po práci, OK. Půjdeš do postele, ne? Co to tam je za sajrajt v těch kýblech? To je voda. Právě voda. Ah, to jsem až nechtěl. OK, já to můžu zhodit. Hustý. Skočíme tady. Je, výtah. To je hustý. Jdem to tady poskákat všechno. Tam jsou zase ty divný potvory. Ale můžeme vlít do toho kbelíku. Okay. No, trošku. Okay, jdeme asi dobře, podle šipek. Máme nahoru. Ah. Tak jim to přede mnou utíká. Hele, tady je nějaký zbytej robot. Nějaký rozbitej robot. Pomalu. Tak není šaha. To tlapko, hustý. Očuchej ho. Je mrtvej. Ten je mrtvej. OK. Já se tady asi musíme nahoru, ne? Není mrtvý, jen odpočívá. Tak já vím. Jaký modrý světlo. Tam jsou ty divný potvory malý, furt tady lezou všude. Nezabili toho robota náhodou. Ono jich tady hodně. Oh my god. Tady jich hodně, těch malých potvor. Oni mě sežerou. Jak syčí. Pryč, pryč. Ukíkej, ukíkej. Ne. Oh my god. Ne, oni mi jsou sníst. To si děláš prdel. Drej. Prčic, ne, tady je hrozně moc, ty vole, zdrhej. Oh
my god. Skoro mě tam je bylo moc v jednu chvíli. Jsem měl úplně červenou obrazovku. Následuj mě. Tady zamělkám, tak to zabliká. To je zlověstné. Já se lidi musím podívat na mobil. OK, moment lidi, já koukám, že mi píše teďka kolega z práce. Mě tak napsal kolega z práce SMSku, jak to, že nejsem v práci. Já myslel, že to bude vědět. Vedoucí ví, že mám dneska dovolenou. Já musím napsat kolegovi. On si myslí, on se mě ptá, proč nejsem v práci. Asi jim to nikdo neřekl. Hnedka to bude. OK. Oni si asi mysleli, že dneska přijdu do práce. Já jsem měl mít noční teďka. Asi vedoucí mi neřekl, že mám dovolenou. Dobré. Je, jak se umývá ty pacičky. A jak jde vidět, že dechá? Tam je přímo animace na to dechání. Jak vidíte, jak se jí rozšířuje to břicho. To je pěkný. To vypadá, jak kdyby to ke mně mluvilo. Nerozumí to tomu mému mňaukání. Jdeme tady. Aspoň, že jsme utekli k těm potvorám teda, ale... To vůbec nebylo příjemné, ale jak to na mě skákalo. Rozumí? Vypadá to tak. Ono se mnou něco mluví. Nahoru. Tady mi svítí šipka dolů. A my tamhle. Tamhle mi svítí taky šipka dolů. To mám i dolů tady. Na potrubí. Něco bys mi řekl, ale radši ne. Radši ne, hele, ty jsi hodně sprostej. Já dělám jenom slušný content. Bys mi to tady zkazil, tu pověst. To vede hrozně hluboko, ale tady kdyby spadla, tak se zabije. Ty zvuky jsou hrozně dobře udělaný, já slyším takový tluk od srdce, nebo co to je. Je to úplně buší do uší. Půjdeme po klacku. Každá kočka chce jít po klacku. Jdem. Nahoru. Nevíš jak, jenom si to viděl, ale budu mít někdy v průběhu hry takovou mašinku, přes kterou budu moc komunikovat. To jsem taky viděl, myslím, to bylo v traileru. To máš takový baťůžek na zádech. Ale já jsem nějaký gameplay koukal. Jenom tak hodinku, chvilku jsem koukal.
úplně nějaký náhodný scénky. Taky jsem viděl, že něco budu mi na zádech. Já mám i tamhle, podle šipky. Tamhle. Aha, tamhle do okna. A? Jsme v prádelně. Prádelna. Všechno tady zhodíme. Vypadá hezky. Taký rádio? Ale tady je rádio. To mi teďka připomíná to rádio z toho raftu. Jak jsem ho měl u toho kormidla položený. Škoda, že to nejde pustit. Bych si něco pustil. Ale tady nějaký sud. A jak když zamňaukám, tak mi tady někdo dává nápovědu. Vyskočíme nahoru. Nahoru. Takže mi stačí někdy zamňaukat a dostanu nápovědu. Protože mi tady pořádně dostaduje kamerou. Jak se mám dostat teďka tamhle? Aha, tady. To je hodně velký město, tady je to úplně obrovský. Vypadá jak nějaký sídliště. Asi si půjdeš vyštrachat starého Walkmana. Dostal si chuť na nějaký starý banger. To si můžeš pustit i na Spotify, hele, starý songy. Na to nemusíš mít Walkmana. Ta židle se dá zhodit. Cool. Za mě OK. Tak máme nápovědu. Kam mám jít? Tady někde něco bliká, ale já to nevidím. Ono bliká ještě tamhle to. Dolů. Na Spotify nemáš feel z přetáčení kazety. To je pravda. Počkej, dolů. Bacha, tamhle díra. Automat. Úplně prázdnej automat. Kamera. Rozbil jsem to. Květináč. A, ne. Poprčit. Jsem spadl. Kam teďka? Nahoru zpátky. Tudma. Okej. Co tady? Tady mi to nejde přeskočit. Nahoru? Počkat, tady prkno. S kým prknem? Já to prkno musím zhodit z toho vršku. Jak se tam dostat? Aha, tady. Pomalu. Máme asi k tomu světlo, ale podle mě to světlo mi taky označuje. Že tam není šipka, ale svítí to. Takže jdeme ke světlu.
Teďka jdeme kam? Tady nic není. Tady nic není. Počkat. Jo, tady je blbnu. Tamhle nahoru se mám dostat. To je hustý, jak je maličká ta kočka, ona může skákat úplně všude. Dá se na druhou stranu, to nepřeskočím, to je moc vysoko. Kam teďka? Počkat tady možná. Nahoru, ne, nahoru. Tady asi nic není, nebo já mám i tamhle nahoru. Asi jo, tady je to zablokovaný. Nahoru. Tamhle. Nahoru, nespadni. Ono to spadlo. Hele, tady je díra. Tady je to úplně mrtvý všude, tyjo. Tady nikdo není. To vypadá hrozně depresivně. Já se taky musím podívat na mobil. OK, už mi napsal kolega z práce, protože jim to teda fakt nikdo neřekl, že mám dovolenou. Ale že prej tam je stejně málo práce, tak je dobře, že tam nejsem. My teď máme hrozně málo zakázek teďka přes léto. Asi kvůli tomu, že většina lidí má dovolený a i spousta jiných firem má dovolený, takže se vlastně nepotřebují žádný výrobky od nás. OK. To jsem zvědavý, hele, to jsem rád, že tam nejsem teda, když tam máme tak málo zakázek k práci. Ale co je tohle? Já jsem vypl větrák, to je nějaká baterie. Taká. Já jsem vytáhl nějakou zásuvku. Dá se to dát zpátky. Aha, já tím můžu něco vypojovat, vytáhni to. Nice. Takže budeme vytahovat nějaký zásuvky. A dá se to dát i nám? Mám si to vzít sebou, nebo ne? Projdeme k ním. Si to odneseme. To je flat. Co je flat? Flat je plochej nebo něco. Nějaká plocha. Placatej. Překladu. Co to je za barák tohle? Hele, se tady můžu stopnout na umyvadlo. Ale to vypadá hrozně pěkně, jaká postel. Počítače. To jsou ještě staré počítače, obrazovky. Koberec. Jaká hudba tady.
A že tady všechno šlape, když tady není ani živáčka. Hele, hard disk. Tady je nějaký pevný disk. Tady je druhý. A nějaký zvukovky, to vypadá jak zvuková karta. Tady je nějaký počítač. Je tam napsaný, potřebuji pomoc. Co chceš? Napíšem tam něco, ne? Vložte dveře. Tam bylo napsané vložte dveře. Vložte dveře, zapněte, najděte kilo. Co se tím znamená najděte kilo? Vyžadujeme kilo pro stahování. Vyžadováno kilo. OK. Někdo chce pomoct. Vyžadováno kilo. Vstup do dveří. Spusky. Najdi kilo. OK. Nevím, jaký teda kilo, ale dobře. Jdeme do dveří tady. Ono mi to nepustí. Tady nějaký panel. Může se to otevřít ty dveře? Já myslím, že mám i tady těma dveřma, ale... To nejde. Oni jsou zamčený. Moment, tamhle můžu dělat něco s tím rádiem nahoře. Hele, tamhle je nahoře nějaká díra. Počkat, tady je ještě nějaká místnost. Já myslel, že jsem to prošel, tady ještě místnost. On se zavřelo. Já jsem zamčený. Tady je hodně elektroniky. Ale tady jsou nějak, tady potřebuju ty, tady jsou ty zásuvky. Ale tady je jedna zásuvka, vytáhni to. Vytáhni to. Dáme to tady dolů. A? My tady musíme něco pustit. Tamhle je druhá zásuvka na vršku. Jak se tam dostat. A tady je nějaká páka potom. Tady je zásuvka. Dáme tady. Dá se tam vyskočit. Zásuvka. Zaber to dolů. Píchneme to tady. A. Další páka. Počkat, ne, to je ta stejná blbnu. Ale to už asi nepotřebuji tuhle páku. Kde tady ještě zásuvka? Tamhle je na vršku. Tamhle je ten konektor. Nahoru. Seber to. Hám. To vypadá jak zásuvka na 380. Vypadá, no. Taková. Má tam hrozně moc jak gír. Je to tam. Máme to. A co teď? Tajné dveře. Obrázek na displeji. Co to znamená? OK. Vůbec nevím, co se děje. Jdeme. Počkat, není tady to kilo? Tady je nějaký robot. A je tam něco zavřený. Jo, počkat. Možná tomu trošku rozumím. Tam někdo psal, potřebuji kilo pro stažení. Tam je nějaká inteligence uložená v těch počítačích. A ona vyžaduje nějaký kilo, do kterého se může uložit. Jestli jsem to pochopil. A tady máme nějakého rozbitého robota. Tak možná se ta inteligence, co mě sleduje tou kamerou, uloží do toho robota.
Zapneme ho. Otevřeme to tady. Jemu spadla hlava. OK, tak tenhle robot asi nebude funkční. Jemu padla hlava. Co tady mám dělat? Zhodíme to. Tady je hlava. Ne, počkat. To bude ten bakiužek, ne? Já jsem tady zhodil něco. Já jsem tady něco zhodil, vem to. Co to je? Čem to je? To je nějaká malá hlava, dáme to tady. Nebo co s kým dělat? Já mám něco v puse, nevím co s kým. Jo, počkat. Tohle možná mám přinést v tom počítači. Ono se to uloží tady do toho malého robůtka, co mám v puse. Možná to je to tělo. Kam to mám dát? Tady to ukazuje... Jo, já to mám dát tady. Na ten stoleček, tady jsou šipky. Ono se to uloží do toho. To se to uploaduje. To je ten malý společník robotický, co mi pomáhal tady. On mě naváděl. Jak to spadlo? Hele. Hustý. To chci domů. Jak na to kouká. B12 se jmenuje. B12. Hustý. Budeme si hrát? Nerozumím. Pracuju, funguju, jsem svobodný, děkujky. Nemohla jsem uvěřit kamerám. Kočka v mrtvém městě. Já... Nemůžu si vzpomenout na své jméno. Vypadá to, že má paměť je poškozená. Byl jsem uvězněn v elektronické síti tak dlouho. Vím, že jsem pracoval pro nějakého vědce, kdo tady žil. Pro teďka mi můžeš říkat B12. Je to tady nebezpečné v mrtvém městě. Ale ty vypadáš jako, že se o sebe umíš postarat. Pojďme odsud pryč, následuj mě. Tenhle klíč otevírá dveře. To je jedna z věcí, co si pamatuju. Nech mě, abych ti ho přinesla. Nebo přinesl. Velmi dobře. Mám slabou baterii. Pojď se mnou. Hustý. Hele, to bylo nějaký AIčko, co bylo uvězněný v počítačové síti. Ono mě to vidělo v těch kamerách. Kočka v mrtvém městě, tyjo. Ono mě to vidělo přes ty kamery. A já jsem mu teďka pomohl tomu AIčku uložit se tady do toho zařízení. Ježíš, to je hustý. Budeš muset tady tohle spustit. Ono se to chce nabít, ne? Ne, jo, to je to. To je ten bakiužek. A on ten pomocník teďka bude chodit se mnou. On v tom bude uložený, B12. Tady leží jak mrtvola ta kočka. Zvedni se. Lidi, já slyším bouřku. Tady asi prší, vezmi mě. Tady je úplně brutální bouřka. Co dělá ta kočka? Proč se tak plazí?
Proč se tak plazí? Protože ho má na zádech, toho robota. Co je? Ona si lehla teďka? Proč si lehá? Počkat, nemám skočit nahoru? Co mám dělat teďka? Nemám to bugnutý? Co dělá ta kočka? Ona si lehá pořád. Já ji zvednu a ona si lehne. Jo, ono se to nabilo, já jsem musel počkat asi než se nabije. To je nějaký baťůžek pro toho elektronického pomocníka. Já jsem musel počkat než se nabije. Tenhle baťůžek byl navržený pro malá zvířata jako seš ty. Není pohodlný? Neboj se, zvykni si na něj. Digitalizoval jsem klíč a uložil jsem ho v baťůžku. Já mám inventář, houby. Já mám digitalizovaný nějaký klíč. Můžu to prozkoumat. Klíč. Digitální klíč nějaký. Tady mám nějaký vzpomínky. Paměť. To vypadá, že senzor bude zachytávat v blízkosti nějaký vzpomínky. A tady se mi to bude ukládat potom. Tady mi to ukazuje, senzory zachytily v blízkosti nějaké paměťová data. On možná ten robot, on si bude vzpomínat na různé útržky z toho světa a budou se mu obnovovat vzpomínky. Podle toho, jak budeme cestovat, jestli to chápu dobře. Lehké. Pokud tě zajímá nějaký objekt, můžeš mi ho ukázat. Nebo mi to můžeš přikázat, pokud na nějaký narazíš. Pojďme se teďka odsud dostat pryč. Taky tady je hrozná bouřka. A slyším, jak to mlátí venku. OK, takže mám robotického pomocníka. Jdeme teda pryč teďka. Hele, a tady to předtím nešlo. Jo, on mi to otevře teďka, ten pomocník, nice. A použijeme ten klíč. Nice. To je hustý, jak lítá za mnou. Ale jak je tam v tom, jak je tam v tom bakiušku zavřený. Třeba ten pevný disk půjde na něco použít z těch klíčů. No, oni to jsou podle mě digitální klíče. A nebo kombinace digitálního a klasického. Hele, já mám i baterku. Houby. On svíkí ten robot. Doufáš, že ze znojma to dojde tam? Docela chcípáš? Já mám baterku, hustý. Ten robot svíkí, ty vole. Já můžu zasínat a rozsvěcovat, to je hustý. Budeme si hrát. Já se lidi podívám na mobil. Nebo sedneš do auta a do půl hoky seš ve Znojmě. Chce osvěžit deškem. OK. To se taky vyplatí určitě. Dolů. To je hustý to světlo. Ten robot svítí úplně bombasticky, ty vole. Mít takového robota v mnoha jiných hrách, aby mi svítil. Otevři to. Počkat, já potřebuji kód, aha. Hele, já jsem tady něco viděl právě. Já jsem si říkal, že tady něco vidím. Tady je něco na zdi napsaný. Hele, kód.
3748, tamhle na zgy, na náskence. 3748, pojď. 3748. Otevírej. Pustý. Wow, podívej se na tohle místo. Vidíš ten výtah v dálce? Ten je důležitý, alespoň si to myslím. Výtah v dálce. Kde? Vím, že se musíme dostat nahoru. OK. Vypadá, že on mi pomáhá, ten robot. To je hustý. Výtah v dálce. Jako tamhle? Jo, tamhle je nějaký možná další výtah vzadu. Musíme se dostat nahoru. Jo, tamhle ten. Úplně až vzadu. Tamhle ten výtah vzadu. Musíme se prvě dostat na vršek. Ten je hustý, ten robot. To je docela cool, jak svině. Jak se mnou komunikuje. Jedeme. Tady je tohle nějaký nakažený dole. Tady je to úplně nějaký porostlý nějakým sajerajtem. To vypadá jako mě v koupelně, když tam dlouho nepoužiju savo. A jsme tu. Ono to jde zpátky. Jsme tady uvěznění. Není cesty zpět. Co tamhle za to? Za bordel. To je něčím porostlý tady. To je úplně něčím porostlý, fuj. Počkej. Na tohle si vzpomínám. Venek. Jo, to je ta vzpomínka. Vzpomínám si, že jsem tady někdy předtím byl. Je tohle místo, odkud pocházím? Někomu jsem slíbil, že se tam dostanu. Komu jsem to slíbil? Tahle pohlednice. Někde z pobřeží. Tam byla nakreslená. Vezmem si to. Získal jsem nějakou pohlednici. Získal jsem pohlednici. Proč mám tyhle vzpomínky? Jak jsem se sem dostal? Pokračujme. To vypadá, že ten robot si vůbec nepamatuje, odkud je. Odkud pochází. Ale máme vzpomínku, počkat, já se nechci podívat. Ne, počkej. Jo, vzpomínka. Podívej se na to. Plagát, teda. Pohlednice. Tam něco je napsaný. Já to nepřečtu. Jde to přiblížit? Jde to přiblížit? Mám hezkou dovolenou. Je tady hodně slunce a hodně lidí. Myslím, že tady můžu zůstat mnohem déle, než jsem si myslel. Bob. To poslal nějaký Bob, nějaký Oli. Někam do Dallasu, Texas. Dallas, Texas. Pohlednice. Někde z nějaký dovolený. Pohlednice z dovolený, OK. To vypadá hezky. Vypadá docela cool. Tak já se musím podívat na mobil. Já teďka budu asi hodně odskakovat na mobil. Bože.
Já nám něco napíšu. Sorry, Legi, já budu teďka nesoustředěný. My si ještě pořád píšeme s tou holkou. Co se teďka seznamujem. Já přemýšlím, co bych si dal na jídlo. Já bych něco zakousnul normálně, mám na něco chuť. Ale nedám si sejra třeba, nebo něco. Jak si lehla ta kočka. Mňau. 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 Jak si lehla, hustý. Kem? Sorry, Ligi. Já vím, že je to teďka docela takový utržkovitý stream, protože čumím furt do mobilu, bohužel. Dobře. A takže musíme to tady asi celé úplně proběhnout a dostat se k tomu obrovskému výtahu tamhle. Jsem zvědavý, jaký tam bude zatím ten příběh, ty vole. Zatím jsme našli jenom robota, který si na nic nepamatuje. Což je jako docela záhadný, jako. Co to bylo za zvuk? To udělala ta kočka. Tady nic není. Ká, podívám se nahoru, tady nic není. Ale jak krásně běhá kočička. On mi to přeloží tady, safe zone, bezpečná zóna. Aha, hele, on mi může překládat text, ten robot, to je hustý. Když vidím někde nějaký nápis, tak jdem. Tady jsou ty potvory. Tady jsou ty ošklivé příšery. Ne! Bacha, bacha, bacha. Jdou po mně. Jdou prčit, ne. Já běžím blbě. Drej. Oh my god. Já jsem se otočil na druhou stranu, debil. Nejdu sem. Oni se podle mě bojí světla. Ale tamhle nějaký robot. Dáme si svý killnu. Slams, slamy. Tady nějaký robot. Jak na mě zareagoval, když jsem zamňaukal, hustý. On tam rozsvíkil, on tam něco zmáčkal. Já jsem na něj zamělkal, co to má být? Mám běžet? Proč tady bliká? Já se bojím. Oni přede mnou utíkaj, oni se mě bojí. Jaká hudba. To je zajímavá hudba tohle. Oni se mě bojí, oni všichni zdrhají. Lidi tady musí pršet jak svině, já cekím hrozně déšť. Já to cekím úplně do vzduchu, jak prší. To čumíte co, kočka? Ten jeden vypadá, že neutíká. Jmenuje se Obi-Wan Kenobi. Kdo to je? Ten jeden vypadá, že neutíká. Jaký město? Jdeme se s ním promluvit. Přeloží mi to ten robot. Vypadá to, že mají svůj vlastní jazyk.
ten hlídač, guardian, ten nejsi zurk. Neznáme tvůj druh. Seš vítán v naší vesnici, tak dlouho, dokud nikoho nesníš. Oni mě nezná, jaký roboky, oni neznají kočku. Já s ním. Okay. Poprvé vidím kočku, roboti. To je hodně hustý. Teďka budou se mnou mluvit, nebo co? Můžeme s ním mluvit ještě, ne? Vypadáš ztraceně, co potřebuješ? Já jim můžu ukazovat věci, aha, já jim můžu ukázat tu fotku. A obrázek. Někde zvenku. Tipné. Tento výtah je nefunkční. Každý si myslí, že je nemožné opustit toto místo. Teda kromě outsiders. Outsiders jsou jako venkované. Ale všichni jsou pryč. Včetně Momo. Můžeš se s ním zkusit promluvit, pokud chceš. Že někde nahoře v nějakým baráku. U oranžového nápisu, neonovýho. Takže já se mám dostat nahoru a promluvit se s někým, kdo se jmenuje Momo. Jestli bude vědět, jak se dostat k tomu výtahu. Neváhej mi kdykoliv zavolat, jsem tady, abych ti pomohl. Hlídač nám řekl, že si máme promluvit s Momo někde nahoře u oranžového neonového osvětlení. Je to jediné vodítko, které máme k tomu, abychom se odsud dostali. Dobře. Takže já vlastně, když zmáčknu páčku, tak dostanu nápovědu od toho robota. On mi vždycky řekne, co máme dělat. Tady máme věci, počkej. Tady máme baterku. Jo, a tady mi řekne nápovědu. Dobře. Jdeme se podívat tady. Ty jsi nás tak vystrašil. Mysleli jsme si, že jsi zurk. Ukážeme taky ten obrázek. A, opravdu pěkné. Tím nic neřeknou. Ten mi nic nepoví. Opravdu si myslíš, že můžeš jít výtahem? Nikdy jsme neviděli tu věc v provozu. Už je to 374 let. Lul. Vypadá, že ten výtah už nefunguje hrozně dlouho. Proč jsi tady? Nic tady není. Och. Tady je nějaká fotka. Nice. Tamhle nějaký obrázek. Co to je za obrázek? A můžeme to přeložit? Naši dávní předci. Měci. Oni jim říkají měci. Soft One. Opustili tohle město. Náš domov je jejich odkaz. Oni mluví asi o lidech. Ty roboky považují za své předky a sedlíky a říkali jim měcí. Lidi jsou měcí, no. Hustý. To vypadá, že lidi odešli nebo zmizeli. A hele, tady je taky něco na přeložení. Já to chci přeložit, co tam je? Mě to nejde přeložit. Lidi se evolvnuli v roboty.
Pradávné příběhy mluví o nějakém přirozeném světle, které vystoupilo ze zvěst a dosáhlo na naše nohy. Tohle světlo způsobilo teplo a dobrý stav našich předků. Pomohlo jim to vyrůst. Mluví o slunci asi. To je slunce. Ještě tady je něco. Já to chci přeložit. Podívám se, co říkají předci. Pouze naši předci mohou vychutnat si tyhle barvy. Říká se, že to kdysi bylo dominanci tohoto světa. To je nějaká značka, ne? Nějaký billboard. OK, takže já si musím dostat tamhle nahoru ligy, do toho baráku. A musíme si promluvit s Momo. Já jenom lidi zapíšu. Kde to vemem, hele? Tady bychom si asi mohli ještě promluvit s těma robotama. Starám se o tyhle rostliny. Lidé je vylepšili tak hodně. Tak potřebuje už jenom trošku světla. Přidávám jim trošku vody. A dívám se na to, jak vyrostou. Je to opravdu úžasná technologie. Ukážeme mu tu fotku. Co je to? Pláž? Nikdy jsem nebyl na takovém místě. Jdeme se podívat, co je tady dole. Tady je další nějaký robot. Moje úžasná lampička, to je hrozně hustý mi toho robota. Co je tady? Automaty. Je, jak tam ťuká. Hele, něco máme. Energy drink. Já jsem si vzal energy drink, k čemu to je? Mám inventář. Energy drink. Počkej. Nevím proč, ale roboty tady ve slumech tohle používají jako určitý typ měny. Aha, já budu s těma drinkama asi obchodovat, jako s penězma. To je zajímavá měna. Takže budete mít energy drinky za to, abyste si za něco pořídili. Je tady ještě druhé někde. To vypadá, že si pak budeme moct něco koupit možná. Tady nějaký robot, kytarista. Je. Zahraj mi něco. Zahraj mi něco. Já spinkám. Já slyším, jak vrní. Ona vrní, ta kočka. To je hustý. Ona přede. Taková pohodička. A proč mi nezahraje ten týpek na tu kytaru? Zdravím, já jsem hudebník, ale nemám žádné songy. OK. Ukážeme mu fotku. Modrá obloha, ha. Napíšu o tom jednou nějakou písničku. Hele. Lul. Já jsem si dal na hlavu pytel, nějaký sáček a teď nemůžu chodit.
já mačkám úplně páčku na jednu stranu a ta kočka jde úplně na druhou stranu. Ona je úplně slepá teďka. Jde to pryč. Mňau. Tady nějaký safe. Přečti to. Hele, přelož to. Ne, tady nějaké heslo k nějakému saveu. OK. Můžeme se na to podívat. Počkej. Heslo k saveu. Přelož to. Proč nemůžeš přeložit? No to nepřeložím. To je nějaký heslo. Použijem to. Já to nepřeložím. OK. Tam nejsou žádné čísla. Nějaké záhadné heslo. K saveu. Jo, počkat, já to ukážu tomu robotovi, on to přeloží. Je tam napsané následu tyhle čísla, ale vypadá to jako binární jazyk. A následuje to nulou a jedničkou. 1, 2, 8, 3. Ty jsi to teďka vygooglil, Matuši? Takový spoiler tady. Musíme být schopni rozložit tento kód jiným způsobem. Nejspíš to bude nějak spojené s tímto safem. OK. 1, 2, 8, 3. To nevím, jestli tam si psát. Já to zkusím rozložit jinak. Já to tam nebudu psát. Možná to zjistíme někde. Budeme mít něco. Zkus to otevřít, zajímá tě, co tam je. Co je to napsaný? Přístup do stok je zakázaný, protože tam jsou Zurkové. Zůstaňte v bezpečí, zůstaňte v bezpečné zóně. Ale Zurkové to asi budou ty malý kulatý potvory. Teďka mi to došlo, oni ty roboky se bojí o těch kulatých potvor. To jsou Zurkové asi nějací. Hele, jdu to teda otevřít kvůli tobě, ale už mi neříkají žádný kódy. Třeba mě binární jazyk naučí Momo? Je to dost možné, třeba. Mám to tam zadat, ukaz, 1, 2, 8, 3. 1, 2, 8, 3. OK. Já jsem získal, to jsou nějaký noty. To vypadalo jak hudba, noty. Možná to bude pro toho hudebníka tady. OK. Jo, to jsou noty, hele. To jsou noty na hraní. To je nějaký nečitelný kousek not. To jsou noty. Škoda, rád bych to slyšel hrát. Ale já to zkusím dát tady tomu týpkovi, možná to zahraje. Třeba budu chillovat při hudbě. Dáme to tomuhle. Já mu to ukážu. A já bych mu možná mohl dát i ten energeťák. Dáme mu noty. Vypadá to, že není to moc čitelné, ale stejně to můžu zkusit. On to zahraje, OK. On to zahraje. Dobrý song. Dobře. Zajímavý song. Ta kytara. Koukejte, to je kousek kytary. A nějaký ten. To je ten. Na benzín. Kanister na benzín.
Zajímavý song, dobře. Už mi ale neříkej, má tu žádný hesla. To je podvod, to se nesmí, takové podvody. To je zakázáno. Ale musíme se dostat nahoru. A seške, podívám se tady, na téhle straně. Ale míček. OK, hodil jsem ho do koše. Tady ještě někde. Řekla, přeložíme to. Obchodník, tady můžu nakupovat. Tady, ahoj, já jsem obchodník. Když mi něco dáš, dám ti něco na výměnu. Je to jednoduché. Tohle je relikvie předku. Stojí to 3 energy drinky. Nemůžu ti to dát za míň. Takže já můžu tady něco koupit. Za 3 energy drinky. To není podvod, to je malá nápověda. Třeba vymění plechovku. Vypadá, že tady můžu nakoupit různé věci. Za drinky. Hele, já mám jenom jeden, takže teďka na to kašlem. A tady jsou nějaké elektrické kabely. Já můžu nakupovat různé věci. Hele, tohle vypadá jak nějaký obrázek. Elektrické kabely. Tady jsou další noty s písničkou. Tohle vypadá, že je nějaká... To stojí jenom jeden energeťák. Ale mohl bych koupit ještě to za jeden energeťák další songy. Já se podívám, co ten kabel. Tohle je elektrický kabel, nejlepší v obchodě. Vymění to za Super Spirit detergent, tak to nemám teda. Ale za kým asi nic kupovat nebudeme, já nevím k čemu to bude. Vypadá to, že tady jsou skryté poklady v tomhle odpadu. Jsme tak šťastní, že tady můžeme najít předměty, které nám pomáhají proti zurkům. Ve slumech je důležité se vždycky připravit. OK. My tady hledáme nějaký odpad. Takže tady jsou obchodníci, když budeme chtít obchodovat. Dobře. Tady obchodníky, tamhle ten kytarista. Tamhle s náma jsme před kým přišli, já se ještě podívám se tady. Ale tady je to docela velký lidi. Tady je hrozně mnoho robotů. To jako budu procházet tady ještě hodinu. Tady je další pytel na hlavu, to nechci. Co ty dveře tady? Si můžeme jenom škrabat nechty, ne? Jo. To nechceme. Ale tamhle si myslím, že se musím dostat pak nahoru. Já se ještě podívám, co je teda tady. Co je tady? Tady je další obchodník. Tady můžeme přeložit. Přelož to. Barterman, Super Spirit Laundry, pláderna, oblečení a nějaké programování. OK, to jsou nějaké značky. Co je tady nahoře? Tady nic není. Nepokoušej se opustit vesnici, je to příliš nebezpečné. Jedině hlídač může otevřít dveře. OK. O čem tady mluvil? Opustil jsem ulice a další den to zurkové tady všechno pozřeli. To je šílené, že? Můžou sežrat všechno. To vypadá, že ty potvory tady všechno požírají. Ty malé kulaté věci. Vždycky, když opustíte nějakou ulici, tak oni sežerou.
Když ji nebráníte. Ale tady to vede nahoru, do nějakého baráku. Jdeme mi do toho baráku. Tady toho ligy docela hodně. Blbě je, že se mi chce na záchod. Já nevím, kudy mám jít teďka. Promluvím si ještě s kýmhle. Nevypadáš jako Zurg. Alespoň z dálky. Oni vypadají hodně roztomile, ale může je to zmást. Tyhle věci rozkousávají železo. Jsou hrozný. Hele, tady je nějaký obchodník, tady je nějaký barman. Tady je nějaký bar, ty vole. Budem si dát nějaký drink, nebo co? Legi, tady je to hrozně velký, já budu muset na záchod a přijdu za chvilku. To bude trvat, než to tady projdu. Tady je hrozně moc těch postav. Jsem nečekal, že je to tak velký tady. Já jenom nakouknu ještě tady, co je. Tamhle to vede k tomu Momo, ne? Tady ještě je nějaký robot. Tihle lidé, tihle chlápci tady zase uposkili nějaký kbelík s barvou. OK. Tam jde z vršku někdo háže barvu. Ale tady je hrozně moc obchůdku a různý baráky, do kterých se dá vlíst. To lidi bude chvilku trvat. Ale já si tady třeba stoupnu někde a já si zjedu na záchod. Vy co koukáte na záznam, tak si to přetočte. Já jsem na záchod. Ale za 5 minut budu zpátky.
Peggy, tak jsem tady, sorry. Byl jsem na záchodě. Ještě jsem si udělal nějaký jídlo. Ale mám tady nivu, mám tady kousek sýra, normálně s rajčetem. Ono to asi nepůjde vidět, já vám to asi moc neukážu. Já bych to vysypal. Abych to vysypal, kdyby to naklonil. Mám tady jídlo, takže budu ještě chvilku jíst. Mám docela chuť na něco. A mezi tím budu poslouchat ty zvuky. Jak se ta kočka tady volizuje. Hezké. Je to hrozně dobrý. Ale vypadá to tady hrozně mírumilovně. Tak jak tady nejsou ty malé potvory. Je tady hrozné ticho. Hrozně hezká obloha. Ale není ta obloha nějaká divná? Teďka jsem se všim, je to vůbec obloha? Ty hvězdy vypadá, jak kdyby byly se skládány do nějakého kroužku. Nahoře. To nevypadá, že to jsou normální hvězdy. To je možná nějaký světlo. To fakt vypadá skoro jak obloha, ale podle mě to není obloha. Jdeme jíst. Tak si říkám, že bych si k tomu mohl dát nějaký chleba. Já se asi ještě vytáhnu krajec chleba.
Sorry lidi, já ještě nemám dojezené jídlo a řeším něco na Facebooku. Sorry, jsem teďka fakt úplně nesoustředěný. Hele, já si dělám prostě pohodový večer. Doufám, že máte lidi fakt pěkný večer. A že vám tam možná taky prší u vás. Tady ve Znojmě jde hrozně cítit přes okno, jak je tam déšť venku. Čau Dominiko, jestli jsi tady. Lidi, já si to jenom dojím to jídlo a hnedka půjdeme hrát. Dejte mi hele ještě tak 2 minutky, já se snažím se to sníst fakt rychle. A teďka si tady píšu s osobou, která nejspíš teďka kouká na můj stream. Takže asi tak. Hele, já to dojím a hned jdem. Jseš tady ještě? Hele, napiš mi do chatu, jestli tady ještě seš. Já tady mám i druhou kameru, můžeš mě vidět takhle na druhé kameře. Jo, půjdu hrát za chvilku, já musím dojít jídlo.
Lidi, fakt sorry, že tady dělám blbosky teďka na streamu. Ale půjdeme na to. Ale kam půjdeme? Pojď. Ale půjdeme, půjdeme asi ještě dolů, ne? Já to lidi fakt ještě nemám dojezený, ale... Já vím, že už to tady hrozně zdržu, sorry lidi. Abych to vlastně vysvětlil, tak teďka vlastně jsem si tady psal na Facebooku s jednou holkou a ona se přišla jenom tak výjimečně podívat na můj stream. Ona vůbec jakoby nepoužívá Twitch ani tady tyhle streamovací služby. Takže nemůže ani psát do chatu. Hele, budeme se asi podívat do toho obchodu. A jako já nevím, proč je to tady tak hrozně dlouhý, tady to pořád vede někam dozadu. A tady jsem byl, ne? Jo, tady jsem byl, tady můžu vlízt ještě do toho baráku. Vlezeme do toho baráku. Já nevím teďka kam půjdu. Tady je něco ještě, přeložíme to. Programování. What the fuck? On by mi skoro zakopl, ten robot. Zaklapejte na dveře a počkejte, než vám otevřeme. Mám tam jít? A nevím, jestli tam mám jít teďka. Tady můžeme přeložit značky. OK. Tady jsou další roboty, kolik tady je? Chceš něco? Nic nechci. Gedeček mi udělal tady tohle oblečení, pěkně stylové, že? Tady jsou, tady je ještě něco, nějaký obrázek. Babičino, ne, Gedečkovo oblečení. Počkej, to je grandpa nebo grandma? Grandma je asi babička. Já se možná pletu babičku s Gedečkem. Já se lísám, ok, to já rád dělám, já se rád lísám. Má ráda háčkování. Teď jsem uháčkovala 178 mil šál. Pokud mi přineseš nějaké elektrické kabel, můžu ti udělat pončo, hobby. To bych musel koupit ten kabel. A ona mi vyrobí nějaké oblečení pro tu kočku. Inspirovala si mě. A není to lehké najít. Materiály tady v okolí. OK. Co to bylo? Teď jsem dostal hrozný lag. Doufám, že mi to nespadne ta hra. Ale kam vede tamhle to? Tady je hrozně temná, strašidelná ulička. A tady jsem byl. Pokud je dneska včera, co? Pokud je dneska včerejší zítřek bude včera dneska, správně. Čas je divnej. OK. Nestárneme jako měcí předci. Jsme tady uvězněni navždy. Hele, on kouká na televizi. Není to vzpomínka? Není ta televize další vzpomínka pro toho robota? Asi ne. Může se na to kouknout? Asi ne. To vypadá, že by to mohla být vzpomínka. Tady ten obrázek v té televizi, ale... Já nevím, jak to má aktivovat. Tohle přeložíme. Oznámení. Co? Oznámení. Hledáme někoho schopného sledovat jižní vstup do bezpečné zóny. Kontaktujte hlídače.
Taky tady je to strašně obří, já nevím, já už nevím, kde jsem vůbec. Já jsem nečekal, že to tady bude takhle otevřený. Já vůbec nevím, kde jsem. Počkat, to je ten typek, co o mě zakopnul tamhle, ten ne? Já bych se měl dostat zpátky na to náměstí a začnem to prozkoumávat od toho náměstí. Jo, tady je to náměstí, ne? Dobře, tady je náměstí. Ale kupovat asi zatím nic nebudu. Teoreticky to můžeme vzít postupně. Půjdeme se teďka podívat tady v tom baráku. Tady bylo okýnko, skočíme do toho baráku. Tady se tady to skočíme nahoru. Dostaneme se tam. A jsme v baráku. Kuličník. A já je můžu dávat do toho. A můžu ty koule dávat do dírky. Tady je nějaká gyrovaná koule, to vypadá spíš jak míček, ne? To není koule na kulečník. Tady je to hrozně barevný, já jsem v tom baru, myslím. Tady si můžeme na něco vzpomenout, tady jsou paměťovky, houby. Jsou normálně ramky. Oni to opravdu jíjou. Jejich originální design nemá trávicí soustavu, trávicí systém. Možná se nějak vyvinuli, aby napodobili ligy. Myslíš, že bych měl zkusit některé z nich? Nechci být neuctivý k jejich způsobům. Hele, nová vzpomínka. Já mám nějakou novou vzpomínku, můžeme se na to nějak podívat. Vzpomínky. Ale tady mi to ukazuje, že tady je vzpomínek mnohem víc. A ono mi to ukazuje nápovědy. Já ty nápovědy, já to budu se podle těch nápověd, ty vzpomínky vyhledat. Tady je hodně vzpomínek. Tady je nějaký kekináč na židli. OK. Vypadá, že víc ty vzpomínky nezískám. Počkat, já mu to ukážu. Ne, na to se podívám. Tak to nevím. Jsem myslel, že se tam něco dočtu. Počká, tady něco je na stole. Hele, další na nějaká muzika. To dáme tomu kytaristovi. Robot. Tohle jsou noviny pro ligy žijící pod námi. Na druhém levelu. Ne, above, nad námi. Je to pár let staré, ale stále se tam dá něco číst. OK, on čte nějaký staré noviny. Koukneme se dolů, co je dole. Tady je krásná hudba. Ligi, já si jenom dojím to jídlo a hnedka jdeme hrát. Já si to jenom dojím. A jak to, že to přestalo hrát zrovna, když jsem přišel? Už. Ligi, mě tady někdo sleduje normálně dneska. Mě někdo sleduje na tom streamu. Kulinářský stream. Ne, to není kulinářský stream. To je stream s kočičkou. Mňau.
Jdeme hrát. Jdeme se s ním promluvit tady. Potřebuješ něco? Nepotřebuju. To, co potřebuju, to nemám. Ale tady je něco, nějaký obrázek. Zaměstnanec měsíce, Jacob. Můžeme přehodit hudbu? My jsme to hackli. My jsme tady hackli ten jukebox. Objednáme si něco. Hele, obrázek, to bude vzpomínka. OK. Zlobivá kočička. To není vzpomínka, já myslel, že to bude vzpomínka do toho robota. Jseš tady novej? Co pro tebe můžu udělat? Ale asi nic. Já nic nechci teďka. Ale tak jdem, tady nic není. Ale ten kbelík. Tady kape ta voda. Tak tady je zatím úplná čokoláda, tady nic není. Ale počkat, kudy mám teda jít teďka? Já jsem šel tama. Já vůbec tak nevím, kudy mám jít. Musíme to tady. Mňau. Mňau. Ale tady je obchod nějaký, zaklepeme. Nemůžeme klepat. Budeme si brosit drápky. Dá se tam nějak dostat. ty seš ten, co tady dělal bordel. Těmi kbelíky. Barvy na střeše, jo, to jsem já jsem tam vlastně zazoval ty barvy. Dej svou barvu pryč. Už mě nebaví to uklízení, protože tady děláš bordel. Já vlastně lidi, jak jsem byl nahoře, ale zase jsem tam po tom vršku, tak jsem zazoval kbelíky plný barvy. Oni to tady museli uklízet dole. Tak je tady něco? Hele, tady je něco. Drož to. Ne, počká, tohle jsem četl. To je to s tím výtahem. Dá se tady vyskočit nahoru. Ale potřebujeme se dostat za tou mo. Rozsvík, tady tma. Ale tady je automat. Tam budeme mít další plechovku, ne? Plechovka, vem to. Další energeťák. Dá se tam vylít nahoru. Je tady něco? Tady nic není. Dolu. Mňau. Co to je za zvuk? Ale zkusíme tady do ty tmavé uličky. Já jsem tam myslím ještě nebyl. Možná to vede za tou Momo. Možná to vede za Momo, tady tu dna. Dá se tady někde skákat? Tady je to asi slepý, tady nic není. Tady nemůžu vyskočit. To vypadá, že to nevyskočím. No. Tady fakt nic není. Tak to je slepá ulice. Já nechápu ten zvuk tady. Vypadá, že tady je něco buknut. Není tady buknutý ten kbelík. Hele, tak co máme teďka dělat? Já se potřebuji dostat za mnou. Počkat, já asi zaběhnu na to náměstí. Ne, počkat, tady ještě něco bylo. Tady máme zaklepat na dveře. Zaklepej. Zaklepáme na dveře. Možná nám o někdo otevře. Dobrý den. A jsme uvnitř.
Tady je něco napsaný. Jsme naprogramováni k tomu, abychom byli otroci. Ale ode dne dva, to je strašně velký číslo, to nebudu číst. Momo. Tady je ta Momo možná, tohle možná vede za Momo. Jseš tady pro Eliota? Je někde tamhle. Nevím, kde je Eliot, ale... Ale půjdeme si s ním promluvit. Ale tady je fotka. Hudba. Další písnička, a můžeš vzít i tu fotku? Nebo ne? Akorát, že tady je pohlednice. To nejde. Rozsvík. Tady se dá vylíst. Hezky. Dvoupatrová postel. Jdeme asi tady. Tady je to zajímavý. Hele, tady je nějaká vzpomínka. Vzpomínka. Nějaká kytka. Tenhle strom je vědecký zázrak. Je úžasné, jak lidská vynalézavost našla cestu, jak vytvořit rostliny, které nevyžadují světlo. Organický život vyžaduje stromy k tomu, aby mohl čistit vzduch ve městě. Roboty to nepotřebují, ale stejně se o ně starají. To je to, co by lidé chtěli. Další vzpomínka obnovená. Máme 11%. Možná se něco stane, když tomu robotovi obnovíme všechny vzpomínky. Co je tady? Okno. Hle, okno. Neskákej tam ještě. Ne, zpátky. Mňau. Je tady něco? Tady bordel docela. Vypadá to hezky. Tady ještě okno, to je další okno. Ne, to není asi okno. Tam si můžu brousit drápy. Co tenhle robot? Ano, můžu ti pomoct? Nemůžeš, kamaráde. Jaký to tady pošlapu? Jaký to tady pošlapu všechno? Hele, samý hard disky. Eliot. Hele, možná budeme o toho Eliota něco potřebovat, ale zatím to nepotřebuju. Tak jdeme ven, já asi zkusím tady skočit. Dolů. A já jsem zpátky tady. Ale já furt nevím, jak se dostat k Momo. Hele, Momo je údajně tamhle u toho blikajícího světla. A jak se tam dostat na ten vršek? Hele, tamhle nahoru. Tamhle na ten vršek potřebuju. Dá se tady by možná šlo vyskákat, ne? Bude tady vyskákat po ty popelnici. Možná jo, hele. A já tam vyskáču, dobrý. Nahoru. Nahoru. Dobrý, tak už jdem tam. Najdeme Momo. On jak tam skládají ty barvy. Pozor, musí se soustředit. Nechceme, aby jsme upustili kbelíky. Jak se tady hážou ty barvy. My se musel soustředit, já je možná můžu vyrušit, ne? Tím mňaukáním. Jo, on to opustil. Já jsem nechtěl. Další upuštěný kbelík plný barvy. Hmm.
Blbý, co? Vy nešikové, máte úplně gramlavý ruce. Jdem nahoru. Jak to letí ta židle? Já potřebuji tamhle nahoru. Skáčeme to tady. Květináč. Další květináč. To vypadá hezky takhle z vršku. Tady někdo leží. Tyhle zvláštní kruhy světla jsou, je to uspokojivé sledovat. Ale chtěl bych vidět jednoho dne skutečnou oblohu. Tam jsou nějaký kruhy nahoře. Hele, můžeme se tady lehnout. Je. Spínkáme. Já budu dneska taky tak spinkat. Budeme vstávat? Nebo budeme spinkat? Budeme vstávat. Miau. Protáhneme se. Třeba na druhou stranu. Ne dolů, já nechci dolů, nahoru. Počkej, jak se dostanu tamhle? Tady možná po ty střeše. Tady. A teďka. Možná tady to půjde vyšplhat. Vylezeme nahoru. Jo. Hele, tady je potom výtah. Tudy můžeme jít zpátky. V okno. Hele, tady bude Momo. Jaký smutnej. Ta kočka vypadá hezky, jak kouká. Mňau. Mňau. Co je tady tohle? Cizinci. Jaká hudba. Radio. Pusty. Zkusím druhý. Necháme si tenhle. To je ono. Tady je nějaká díra, hele. Je tady něco? Jo. Hele, tady je hudba. Ale to jsou ty noty zase. Já tady fakt sbírám několik různých druhů not na hudbu. Kuchyně. Já jsem něco dělal s kýmhle, nebo ne? Já nikdy nevím, jestli si chce brousit nechty, nebo se s kým dá něco dělat. Tamhle je něco napsaný, nahoře. Země. Země je třetí planeta Slunce. A pátého největšího solárního systému. S hmotou a rozměrem. OK. Uh,
do dneška je to jediný objekt, který může udržet život. Podle radiometrie, radiometrického datování, Země je 4,5 bilionu let stará. Má jediný přírodní satelit, Měsíc, který by vyformovaný, vytvořený hnedka na to. Gravitační interakce s Měsícem vytváří vlny, které stabilizují osu a rotaci Země. A postupně redukují rotaci, rychlost rotace. Okay. Takové trošku tady zeměpis. Je tohle Momo? Momo, je to ono. Tohle nebude nikdy fungovat. Proč se mi nechal jít? Tak jsem sám. Hej ty, co chceš? Mám mu něco ukázat? Ukážeme mu něco. Já tady mám jenom drinky a... Ukážeme mu ten obrázek toho výtahu. Ne, ty pláže. To je obrázek zvenku. Chceš se tam dostat? Neobtěžuj se, je to ztráta času. Přinese ti to jenom samotu a zoufalství. Mí přátelé měli také sen. Ale tak jsou pryč. A všichni sami. Nevím, kde skončili. Zkoušel jsem je kontaktovat, ale... Přijímač nefunguje. Já a... Ne, mí přátelé a já jsme si vzali poznámky z výzkumu venku. Tady jsou moje, pokud tam chce žít. Momoho zápisník. Jedna ze čtyř. Jseš na to sám. Mě už venek nezajímá, hodně štěstí. Momo vypadá velice smutně. Chybí mojeho přátelé. Nechme zkontrolovat jeho zápisky, co kydal. Zápisky venkovanů. Musíme jít ven za každou cenu. Musíme zachránit naše bratry a sestry. Musíme pryč od Zurku. A jsou tam podepsáni Clementine, Zbargar, Doc a Momo. To vypadá jako, že Momovo jméno tam bylo přidáno později. Musíme najít ostatní notebooky, ostatní zápisky. OK, a kde je mám jako hledat? Takže já musím najít ještě 3 kousky zápisku, které patří Momovi tady. Já je možná musím najít tady v tom baráku, ne? Ale tady je něco na zky. Co jsem překládal? Tohle jsem nepřekládal, co to je? Město má kulatý tvar kolem 450 metrů v průměru. Je tady nějaké patro nad náma. Město vypadá, že má strop. Pokud věřím svým knihám. Ale modrá obloha je skrytá za ním. To vypadá, že to město, ve kterém jsem, je v nějaký obrovský kulatý kopuli uzavřený. Ono je to někde uzavřený, to město, v něčem. Pra knížky. Mňau. Ale tady nic není, kde mám najít jeho zápisky? To bude možná ještě tady, v té místnosti. Možná u postele. Tady je něco, hele, vzpomínka. O, zpátky domov 2. Vzpomínám si na tuhle videohru. Byla ta hra vytvořena chvíli po tom, co já jsem byl vytvořený, myslím. Nemůžu si vzpomenout dobře. Vědci strávili hodně času tím, že to hráli. Byla to zábava, chybí mi. To si nemůžu vzpomenout na jeho jméno.
Další vzpomínka. Vypadá, že nějaký vědec, který vytvářel tady tuto umělou inteligenci, hrál tuhle videohru. Zpátky domů, dvě. Taky obrázky tady. Taky já nevím teďka, ale kde máme získat ty zápisky, Momo? Momo, dej mi další zápisky. Ahoj, malá kočičko, stále hledáš ty bezcenné notebooky? To teda hledám. On mi je asi nedá, on mi je nedá. Já musím najít jeho zápisky někde, ale kde jako? Ale tady v tom baráku asi nic nebude. Tady nic taky nebylo. Tady si můžeš krabat nechty. Ale tak to bude asi někde jinde. Ale míček. Se můžu hrát s míčkem, lul. Počkej, ne. Ten míček jsem chtěl. Nice. Tady asi nic není, ligy. Já no, teda musím najít další zápisky, a kde to mám jako udělat? Symboly nazgy souhlasí s kema na zápiskách, aha. Takže já musím hledat tyhle symboly. A tam budou zápisky k dalších ligy, co se vydali vlastně ven z města. Vypadá to jako vodítko. Takže musíme hledat ty symboly. Hele, jeden je tamhle, ne? Tamhle jsou taky lampiony na vršku. Jeden lampion je tamhle. A tamhle na druhé straně jsou další lampiony. Takže musíme najít ještě tři další zápisky. Vezme to výtahem tady. Mňau. A tak jak se dostanu na druhou stranu? Tady to podjumpujeme všude. Tamhle to vypadá, to podle mě vypadá potom potrubí. Já musím potom potrubí tamhle. Nahoru teda. Nahoru. To potrubí bude tady. Dolu. Jo. Ale já můžu vylíšit tady. To vypadá nebezpečně. Dolu. Tamhle, počkej. Tady. Podívám se, co je tady nahoře. Kde mi nepřijde, že by nic... Hele! Tady je zase, tady jsou noty. Dobře. Dobře. Pustí mě tam někdo, nebo ne? Co byl ten zvuk za dveřma? Možná nic. OK. Tam nikdo nepustí. To vypadá, jak je hrozně pěkně to město. Jak je to propracovaný. Ale tamhle je ten výtah. A on ten výtah je nefunkční. Já se potřebuji dostat ven vlastně. A oni tam jsou vlastně naskěhovaníky roboti v tom výtahu. On je hrozně dlouho rozbitý. Oni říkali nějakých 350 let nefunkční. Můžeme to tady svíst. Vezmeme to potom potrubí tady. Nahoru. Ale tady budou ty zápisky někde. Mňau. Je tady něco? A tady rozbiju všechno. Tady nic není. Hrozně dobrá hudba. Tady je celá roboký rodinka vyfocená. Víte, co mi připomíná ta jedna fotka? Film číslo 5 žije. Tam ten robot měl podobnou hlavu. Tak jsem si udělal úplně krásnou fotku. Tady nic není. Rozsvítíme. A tady něco bude. Další noty. Posteli nic není.
tady něco možná bude počítač. A tady je to notebook od Clementine. Má stejné logo jako ten notebook, co jsme získali od Momo. Tohle vypadá, že to patřilo někomu, kdo se jmenovala Clementine. Všechno jde podle plánu. Podařilo se nám kontaktovat vrchní patro. Předtím, než se přijímáč nějak rozbil nebo přestal fungovat. Vypadá to, že jsou na nějakém místě, kterému říkají Midtown. A očividně je kontrolované nějakými obrannými silami. Vypadá, že oni se dostali někam, kde něco bylo. Někdo to tam hlídal. Mluvila jsem s Momo dříve. Jeho oči. Znám jeho pohled. Nepůjde s náma. Jo, oni se rozhodli původně, že půjdou i s Momem pryč. A Momo se nakonec rozhodl, že vlastně z města nechce odejít. Musíme najít další zápisky. OK. Ale čumte na tu obrazovku toho monitoru. Mně přijde, že v tom monitoru se odráží úplně celý ten pokoj tamhle. Vždyť ta hra nemá ray tracing, ne? Jak to, že vidím v tom skle odražený celý ten pokoj. Hustý. To jsou hrozně hustý efekty. Docela se mi líbí ta tapeta tady. Ale takže teďka musíme k těm dalším barákům, musíme najít další zápisky. Musíme podle těch značek. Pěkně to letí dolů. Ale zkusíme to slíst tady. Podívat se, co je tady. Vede to tady někam, to vypadá, že to vede zpátky dolů. Tam asi nepotřebuju. Já potřebuji tamhle na vršek, nebo úplně na druhou stranu. Já asi vylezu zpátky nahoru, to bude nejlepší. Nahoru. Vezmeme to tudma. Vezmeme to teďka tamhle. Ale tamhle je další automat. Tam by mohl být energeťák. Zkusíme si pro ně zaskáknout tady. Jo, je tady. Máme další energeťák. Co tamhle ten robot? Jdem se za ním podívat, promluvíme si s ním. Hej, to seš ty. Vypadáš divně. A malé. Ale tady je něco pro tebe. Cítím se, že bych je chtěl pohladit. Ale nemůžu, protože nerozumím proč. Já jsem to teda trošku blbě přeložil, ale... Ale dávalo to smysl. Doufám. Jdeme nahoru. Hele, tady nahoru to jumpneme. Nahoru. Co to tady je? Ovladač? Budeme ovládat televizi. Můžeme koukat na bednu. Co tam dávaj dobrýho? Nedávaj tam můj stream? Na to se dívat nebudu, to je úplně nudné, vypni to. Na svůj stream se teda dívat nebudu. Takže musíme tamhle do toho baráku. Dobře, tady musí být další zápisek. What the fuck, jaká knihovna. Musím to na ty knížky. To vypadá úzky jak hovado. Jak je to tady seřazený podle abecedy? Piano. Tady nějaký robot. Přeložíme to.
jak vytvořit umělou inteligenci. Ok, nějaká knížka. Pustí. A zaspíváme do toho. Vypadám, že jsem normální, že jo? Teďka. Dobře, jdem dolů. Počkat, tady se dá vylít nahoru. Co to tam je? Co to je tady? Je, já se tady můžu lehnout. Je. Pelíšek. To je pelíšek. To je hezké. Tak jdeme. Dali jsme si šlofíka, odpočali jsme si. Šlofík musí být. Já jsem malá kočička. Mňau. Neskočil na to piano. Nice. A tady někde musí být ten zápisek. Ale kde to může být? To může být klidně nahoře někde. Jo. Tady něco? Není. Televize. Není to vzpomínka. Hele, to musí být vzpomínka, ale... Mi přijde, že... Některé ty věci jsou vzpomínky. Akorát já nevím, jak je mám aktivovat. Tady se podívám. Podívám se na ty vzpomínky. Je tady něco, co vypadá jak monitor. Nevidím monitor. A to asi není monitor. Tady to bude? Ale tady je to. Ne, tady je něco na přeložení. Hej doktore, našli jsme nějaký klíč k bezpečnostnímu sejfu. Měli bychom se po těhle podívat. Hele, klíč jsem našel. OK. Já jsem našel nějaký klíč, hele, tady bude někde safe. Zahrabaný mezi těma knížkama, jestli jsem to pochopil dobře. Tak tam možná bude ten zápisek. My musíme najít asi ten safe. Ale jako kde? Tady je knížek hrozně moc. Ale někde safe mezi knížkama schovaný. Já teda nic nevidím. Mňau. Já se tady někde vylíz nahoru. Tady je ten safe. Otevři to. Klíč. Co to tam je? Knížka. Máme to. Další notebook. Tenhle vypadá, že patřil někomu, kdo se jmenoval Doc. Po týdnech výzkumu jsme zjistili nebo zkombinovali spektrometr
s nějakým silným, s nějakou silnou UV lampou. S kýmhle můžeme být schopni vystrašit zurky na cestě ven. Vypadá, že těm zurkům, těm malým potvorám vadí UV světlo. První pokus byl explozivní. Možná to budu muset vyzkoušet ve skutečných podmínkách. Pojďme najít další poznámky. OK. Tak jsem zahrabaný jakýma knížkama tady. Už tam nic není. Tam je nějaká zlatá kočka. Figurka. To si asi nevezmeme. Ale tak to by mělo být všechno. Zápisek máme. A jdeme teda zpátky. Jdeme do posledního baráku. Ale ta knihovna ligy vypadá tak bombasticky. Já bych chtěl mít takovou knihovnu. To je hrozně útulný, úplně brutálně tady. A to piano. To piano je hustý. To piano je hustý. Jdeme ven. Já jsem tady tu televizi nevypnul. Řekni to. Aha, já to přepínám. Já myslím, že to vypnu. Co tam dává ještě? Tam dává sami blbosky. Ale teďka potřebujeme úplně na tu druhou stranu, tamhle nahoru. Jak se tam dostaneme? Dá se tady jumpnout. A se dostaneme tamhle na ten vršek teďka. Tamhle jsou ty lampiony. To by mohlo i tady z té druhé strany. Tady tu má možná přes toho chlápka. Ne, ne znova. Jak se jim nelíbí, že jsem jim řekl tu barvu. Nahoru. Kde to je? Támhle je to. A potřebuji tady vyskákat nahoru. A jsme tam. A tady by mělo být ten poslední zápisník někde, ne? A do prčic. Tady se vtočí větrák, možná tam musíme něco hodit. Do toho větráku. Tady je něco napsaný. Ventilační energetický zdroj. Vytáhneme to tady. Dobrý. Vezmeme si to dolů. A jsme tam. Dolů. Ale můžeme se napít. Pojďme se napít. Pije. Asi jo. Tady něco. Tady asi nic nebude. Ale musíme tady najít ten zápisník, kde to je jako. To vypadá hezky. Oni to mají hrozně dobře udělaný tady. Tady něco je. Ale zápisník, máme to. Konečně, poslední zápisník. Tenhle vypadá, že patřil někomu, co se jmenoval Baltazar. Všechny stopy organického života zmizely, včetně toho, čemu říkáme zůrkové. Vypadá to, že snědli skoro všechno, co se pohybovalo. S obrovskou rychlostí. Jako kdyby být uzavřený v tomhle městě nebylo dost. Sakra. Je tady nějaký další zápisník? Ne, je tady poznámka. Píše se tam, našli jsme nějaký nový design nějakého přijímače, ale nevíme, jak ho spravit. S kýmhle bychom mohli pomoct opravit momu v přijímač.
Pokud budeme moct komunikovat s vrchními patry, mohlo by nám to získat cestu nahoru. Pojďme mu ukázat, co jsme našli. Takže máme i zpátky za momem, OK? My jsme našli nějaké poznámky, kde se psalo, jak opravit ten vysílač rozbitej. A je tady ještě něco, nebo není? Tady není tohle okno? Okno. Kde to jsme? Skočíme to tady. Jo, já jsem tady. Ale potřebujeme zpátky za momem. To bylo... kde byl Momo? Já se nepamatuju. Momo byl u té značky takový. To bylo tamhle nahoře, už vím. Nahoru, nepadej. Moment. Mě tady blikal ten robot. Proč mi blikal ten bakiužek? Tady něco je? Ale není tady nějaká vzpomínka? Mně se zdálo, že jsem tady prošel a blikal mi ten robot na zádech. Zase, jo, on mi bliká jenom, když projedu kolem toho robota a blbnu. To jsem si nevšiml. Ale já potřebuji tady nahoru někam. A potřebuji tamhle na ten vršek. Nahoru. Do okna a promluvím si s Momem. Momo, opravím vysílač. On to tady vlastně má, tu vysílačku. Ale on, možná to spravíme a on kontaktuje vrchní patro. Ahoj malá kočičko. Stará, hledáš ty divné notebooky? Mám ukázat to na to opravení. Počkat, to nechce. Mám mu něco ukázat? Možná ještě tohle. Co ty notebooky? Tenhle notebook. Našel jsem všechny poznámkové bloky mých přátel. Co je tohle? To je nějaká poznámka? Vysílač může být opravený, to je úžasné. Vypadá, že budeme moct komunikovat se slumama. Sorry, že jsem pochyboval ve vaší věc, slibuju, že najdu cestu, jak se dostat zpátky na povrch. Děkujky. Musíme najít cestu nahoru. Pojďme opravit tenhle pogelaný, rozbitý vysílač. Opravme to. Edbiola, pracuje to, funguje to. Pojď se mnou. Kam jdem? Ale takže spravil vysílač. Otevřel okno. OK. Běž tamhle nahoru, vidíš tamhle tu budovu nad námi, nad ostatními. Pokud tam nainstaluješ vysílač, úplně na vršku na té věži, budeme schopni komunikovat s celým městem. Mí přátelé tam stále můžou být. Pokud tam bude nějaká cesta, tak se o ní dozvíme. OK, máme vysílač. Ty seš jediný, kdo je tak malej a rychlej, aby utekl z Urkům. Potřebujeme tě, malej cizinče. Přines nám oblohu. OK. Takže já mám na nějakou věžičku vyšplhat a namontovat tam vysílač. Jako tamhle, na tu úplně obrovskou budovu. To je hrozně daleko. A tamhle dole budou Zurkové někde, ne? Oni mě sežerou. Takže já se mám dostat...
Ale lidi tamhle na tu obrovskou asi budovu, na tu věžičku. OK. Vezmeme to asi tady výtahem teda. Jo. Nahoru. Střechy, rooftops. To jsou střechy. A tamhle jsou ty potvory, ty vole, kulatý. Já budu se před nimi utíkat. Oni úplně požírají všechno, co je ze železa. A i všechno živé asi žerou. Mně se tam nechce. Půjdu po mě hnedka. Mám za mě okát, abych je přilákal k sobě, ale já nechci. Ah, utíkej! Ne, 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 ne. Ne, on mě zabil. Drez, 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 drez. Já nevím, kam mám jít teďka. Help, help, help. Ne. Kde jsem? Ne, do prčic. Tam mám jít, já tady musím někde vylíst. Nahoru. Dobrý, uf. Ještě, že nemůžu šplhat. Oh my god. Tam půjdem tamhle. On jsou tamhle, na druhé straně. Hele, já musím vyšplhat asi potom. Já musím nalákat sem a vyšplhat potom vršku. Pojďte, pojďte, pojďte. Musíme to turma, pojď. Ukíkej, ukíkej, ukíkej. Nahoru. Dobrý. Já musím vždycky odlákat, jo. Jak je to tady zničený to město? Nahoru. A teď kakám, tamhle. Nahoru. Tady nikdo není. Ale tohle jsem, to je vzpomínka. Město je plné neonů. Vždycky to takhle bylo. Byly tady nějaké energetické kapsy, speciálně ve slumech. Ale lidé se nemohli vypořádat s konstantní temnotou. Jednoho dne se tady rozsvítily nějaké duhové lampy. Tu osobu sebrali a už se nikdy nevrátila. Ale lidé měli stále naději a dlouho poté každý začal umisťovat světla ve svých domovech. Nebylo tu nic, co by mohli utlačovatelé dělat. Vypadá, že tady bylo všude jenom neoni. A lidem se to nelíbilo, tak si dali nějaký světla a oni toho chlápka zabásli a odnesli ho. A tak to pak udělali úplně všichni a oni už s tím nemohli nic udělat. Další vzpomínka, dobře. Taky mi je strašně horko, už mi to leze na nervy, jak jsem spocený. Jak debil, co po kým, ty vole. Tady nic není, kam mám jít? Počkat, jo, já mám nahoru. Bacha, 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 bacha.
na střechu. No, začínám nějak zývat, nepůjdem do postele. Jak dlouho hraju? 3 hodiny. Kolik je? 11. Tyjo, teprve je 9 hodin večer. Já mám lidi pocit, že už by šel do postele. Já teda chodím pěkně brzo. Tamhle. Tam kde dávaj bacha na ty malé bestie. Co s kýmhle? Posuneme to. Mám s kým něco dělat tady. Jo, vyskočit na to. Nahoru. Nespadni, nespadni. Hele, už se blížíme. Ty věžičce. Nahoru. Tak je to tady sežraný všude. Od těch bestií. To mě zajímalo, jestli se o tom něco dozvím teda. Co to jako znamená. Ale tam na nějaký panel, ale já se bojím, že tady budou příšery. Tady to nevypadá dobře. Bacha, bacha, bacha. Oni jsou tam, do prčic. Můžeš to hacknout? Ha. Dobrý. Oni se taky mi nedostanou, ne? Dobrý, dobrý, oni se ke mně nedostanou. To jsou potvory. Počka, tohle musíme posunout. Posun to. Kdybyste se divili, proč mám takovou divnou pozici, že jsem takhle nakloněný ze strany. Tak já jsem si tady položil nohy na druhou stranu, na lavici. Tak tady sedím tak divně, zkroucený. Jsem si udělal pohodičku. Nahoru. Nahoru. Tady to úplně ošklivý. Tady něco. Hele, už se blížíme, to už je vlastně ta věžička. Ale tak to nebylo dlouhý, já jsem myslel, že tady budu probíhat strašně dlouho. Ona ta kočka to tady docela rychle proleze. To už je ta věž, já se potřebuji dostat nahoru nějak. Dole to nevypadá moc hezky teda. Mňau. Dolů. A. Kam máme jít? Nahoru, ne? Tady to nevyskočím. Tady. Počkat, to jdu zpátky. Co tady má? Jo, už vidím, já musím vyskočit tamhle. Tady. Nahoru. Tady tohle. A tamhle do té gíry. Super. A jsme uvnitř. Ne. Tady je to úplně nakažený, ty vole. Tady je to hodně nemocný. Nemňaukej, nemňaukej tady. Na pomě půjdou. To je nějaká úplně infikovaná věžička tady. Tady něco roste.
Nemňaukej, ona mňauká sama občas ta kočka. Tamhle jsou ty bestie. Hele, já, mi se tam moc nechce. Je tam hodně. Já je potřebuji proběhnout a dostat se tamhle na ty bedinky, myslím na druhé straně. Tamhle skočit na ten vršek. Budou sem, nebo oni to nemůžou přeskočit. Ha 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 ha, ne. A doprčím, tady umřu. Sakra. To je škoda. Já jsem myslel, že oni to nepřelezou a oni to prošli do kolečka. Mně se zdálo nejdřív, že se ke mně nedostanou. Ještě jednou. Chudáček, moje kočička. No to nechceš jako. Ale moje první smrt teda. Utíkej. Ne. Nahoru, dobrý. Jdete pokoj. A tamhle jsou taky ty vole. Ale možná to přeskáčeme tady, ne? Já to musím poběhnout zase na druhou stranu. Pojďte. Já odlákám dolů. Utíkej. Ne. Jak to, že to vyskočili ty vole. Vyskočili až za mnou. Nahoru. Uf. Tady někdo je? Tady nejsou, dobrý. Tamhle jsou vzadu. Naštěstí jsou zavření, ale já je budu muset pustit. Já se tam myslím potřebuji dostat. Chci podívat se tady. Potřebuju tam nebo nepotřebuju? Tam je nějaký sud, možná musím udělat něco s tím sudem. Co je tady? To je vzpomínka. Neokorp. Ty jsou zodpovědní za vynášení odpadu, za odpady. Všechen odpad z vrchních pater byl převezen do slamu. Zkoušeli tam vytvořit nějakou bakterii, která by to všechno rozebrala. A oni zkoušeli vyrábět bakterii, aby to sežralo odpad. Nevytvořili tady ty zurge, ty divné kuličky místo toho. A oni místo, aby sežrali odpad, tak začali požírat úplně všechno. Oni myslím, že vytvořili ty divné kuličky. Potom co lidé zmizeli, bakterie zmutovala, vyrostla, sežrala všechno a mnohem víc než jenom odpad. Teď máme zurgy, no to jsou oni. Takže ký zurgové vznikly z nějaký bakterie, která měla požírat odpad. Pojďme. OK. To je docela novinka. Ale tak co já tady potřebuju? Já potřebuju se dostat tady nahoru, ne? Já se potřebuji dostat tady na vršek. Abych to udělal, tak se musím dostat ten barel. Tak jdeme zkusit pustit. A já to budu se proběhnout. Ne, je hrozně moc. Ty vole, to je blbost. Já se tady zavřu. To je hodně na houby. To se hrozně blbě ovládá. Jak to mám udělat, abych je jakoby zavřel na druhé straně a zároveň nešli po mně? To vůbec nevím teďka. Vůbec nevím, jak se dostat k tomu sudu.
Počkat, já můžu ještě i tady skákat nahoru. Aha. Jo, už vím, já jsem blbej. Jsem se, že to tady uzavřený. Takže já je musím pustit, odlákat je a pak z druhé strany to zavřít. Pojď. Podíkej. Pojďte, pojďte, pojďte. Nahoru. Zavřete to, dělej, zavři to. A co teďka s tímhle teda ale? Co se s těma je? To vypadalo, jak kdyby umřeli někteří. Oni vybuchujou. Já to možná musím nechat otevřený, ne? Já potřebuji tohle posunout k tomu. Jo, možná už to chápu, otevři to. Tohle posunu tamhle. A já pak ty bestie zase musím nalákat semka. Počkej, ještě, ještě. Takhle. Oni sem nejdou, ty potvory. Ale jak je mám nalákat zpátky? Pojďte sem. Můžou? Pojďte. Oni sem nechcou jít. Ale to asi nepotřebuji, blbnu. Počkej. To vlastně nepotřebuju. Vylez nahoru. A dobrý, tady. Nahoru. Nahoru. Tamhle jsou další, ty vole. To budu se nějak proběhnout. Ne! Táhněte! Nahoru, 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 nahoru. Dobrý. Dobrý. Ale blížíme se nahoru. A tamhle je nějaká páka, co s tou pákou? Co ta páka, ty vole? Zatáhnem? Tahej! Mně to nejde. Už. To je výtah. Já budu se čekat, než on se jde dolů. Ne. Ne, tady jak je bestie, hrozně moc, ty vole. Já se tady někde vyskákat. Tady se nedá vyskákat, do prčí. Co děláš, prdel? Co děláš, prdel? Tady se nedá skákat. Ne, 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 ne. Ne! Nechte mě. Ta kočka fakt hrozně pěkně běhá, ty vole. Nahoru. A jsme tam, dobrý, dobrý, dobrý. Jedeme. Nedostanu se sem, že ne? Mám mi co sníst. Jaká kočička krásná. Mňau. Mě vybruje ovladač. A jsme tady. Vystupovat. S hezkýma dveřma. Mě se nechce otevřít. What the fuck? Co mám dělat? Jo, já mám skočit nahoru. Já jsou rozbitý. Hele, tady to namontujem. Použijeme vysílač. Tady je. Jak se to rozsvícuje? Koukejte na to obří město. To je úplně hustý. To je strašně obrovský. To vypadá jak obrovská přehrada, dole je město a nahoře je taky město. Nebo to je ta kopule velká.
dostaneme nějaký signál. Koukej na ten výhled, je to odsud nádherné. Už si na to vzpomínám, město. Bylo to myšleno jako úkryt. Nebo bunkr, shelter je úkryt. To město bylo postaveno jako úkryt pro lidi, možná před nějakou katastrofou. Tohle vypadá jako hvězdy, ale jsou to jenom světla, která označují hermetické uzavření střechy. To je tak uzavřená ta kopule nad tím městem. Lidstvo postavilo tuhle skořápku k tomu, aby se ochránili před venkem. Ale stálo je to nějakou cenu. Nikdo nemůže jít ven. Takže ono je to tady uzavřelo. Oni nemohli se dostat už vůbec ven. Možná venku to bylo nějaké toxické. Venku se stala katastrofa. Kompletně to tam bylo neobyvatelné a nebezpečné. Ale pokud jsi přišel sem, musí to znamenat, že je nahoře zase bezpečno. Jo, takhle. Tak ona ta kočka žila nahoře, ne? Ona spadla z toho vršku do toho města. Ale možná uběhly už stovky, nebo možná uběhly tisíce let a ta atmosféra se na vršku zase obnovila. A možná už je to obyvatelný na vršku, když tam žila kočka, hele. A můj slib nebyl jenom jít ven, ale otevřít úplně celé město. Takže ten malý robůtek, on chce otevřít město, aby mohli všichni odejít z toho města, ty roboti. Stále si nespomínám, proč některé vzpomínky se mi vrací a některé ne. Ale tak jsem si jistý, že je to můj smysl. Musím otevřít město. Takže ta umělá inteligence byla stvořena, aby otevřela město, které je vlastně uzavřené. Pojďme najít zpátky Moma. Teďka, když máme připojený vysílač, můžeme získat pomoc. Hele, pojedeme asi výtahem zpátky. Vypadá, že tady vezmeme úplně nějaký obří výtah. A sjedeme úplně až dolů. Hele, hezky, je to tady pěkný. Není tady něco ještě? Tady asi už nic nebude. Ale to byla hustá procházka úplně až na vršek města. A ten výhled je boží. Ale ono to vypadá fakt jak obrovský bunkr. To není přehrada, to je obrovská kulatá zeď úplně do kolečka. Oni jsou všichni zavření v bunkru, v nějaký kopuli. Který má podle mě hromady kilometrů. Jedem. Hustý, koukejte, jak jsem vysoko. Já myslel, že pojedu, ono mi to dá animačku. Škoda. A jsme zpátky u Moma. Umějeme si pacičky. Slamy, druhá část. Kde je Momo? Tady něco leží. Míček. Kde je Momo? Podívej, poznámka. Malej cizinče, pokud čteš tohle, znamená to, že se stále naživu. Excelentní. Vzal jsem nějaké vybavení do baru. Aby jsme mohli využít jejich antény. Pojďme se tam sejít. Zamkli jsme okno, ale kód je opravdu jednoduchý. Je to... On mi napsal kód, aby se dostal z baráku. A já ho neznám. Buď opatrný.
Uvidíme se v baru, momo. Tohle musí být ten kód od toho okna. Pojďme. Ale já ten kód nepřečtu, ty vole. Je tady nějaký zámek u okna. A kód je? Moment, nech mě přemýšlet. Chyba, špatný klíč. Sakra, moje chyba. Pojďme to zkusit znovu. Bylo to tohle, nebo tohle? Uvidíme. Máme to. Funguje to. Momo na nás čeká v baru. OK. OK, tady nic není. Ale takže Momo vzal... Momo šel do baru. Oni tam mají taky v baru anténu. Jdeme teda zpátky do baru. Tady se svezeme. Mňau. A potřebujeme se teďka dostat úplně dolů. A já vím, kde je ten bar. A počkat, jak se dostanu dolů? Skákej. Tady potom potrubí, aha. Potrubí. Tady. Tamhle. Tamhle. A jsme dole. Hele, tady někde byl ten bar. Ale já taky přemýšlím, že už si půjdu lehnout dneska. Tady je mamo. Ahoj, malá chlupatá kuličko. Pojď sem. Podařilo se mi získat signál. On mi řekl chlupatá kuličko, ok. Ne, nebo kuličko chlupu, fur. Jak to říkal, full ball, full ba, fur ball. Jako chlupatá kulička chlupu, nebo tak něco. Takže jdeme se podívat, co chytl za signál. Pojďme se podívat, jestli tohle zprovozníme. Tomu nerozumím, co je tam napsané. Skoro to mám. Haló, může mě někdo slyšet? Haló, ano, slyšíme vás. Jsme ve slumech. Hledáme cestu ven a... Počkat. To seš ty, z Baltargu? Momo? To je ten jeho kamarád. Já nemůžu uvěřit. Jsem tak šťastný, že slyším tvůj hlas. Kde seš? Seš na druhé straně, seš ostatními? Ano, jsme v bezpečí, našli jsme cestu nahoru. Haló, slyšíme se stále? Musíš jít přes stoky. Musíš jít přes stoky, aby ses k nám dostal. Nebezpečné, zůrkové jsou všude. Stoky? Jak? Haló? Sakra, ztratili jsme signál. Nemůžu tomu uvěřit. Z Baltazar je naživu. A ostatní se dostali nahoru. Říkali přes stoky. Stoky jsou nejnebezpečnější místo ve slumech. Ale jestli to zvládl Baltazar, musíme tam jít. Takže my musíme přes stoky, přes ty příšery. Nikdy se nedostaneš přes stoky. Je to tam infikované zůrkami. Udělaj si z tebe rychlou svačinku. Speciálně z tebe, malej. Spousta z nich zkoušelo škezky to tam a projít, ale nedopadlo to dobře. Nicméně varoval jsem tě. Je to tvůj biznis, ne můj. Jak kouká ta kočka? Simus. Jeho otec, doktor, byl velký vědec. Pracoval na nějaké zbraní k tomu, aby mohl bojovat se zůrky. Před pár lety to šel otestovat a nikdy se nevrátil. A on někdo dělal tu zbraň. Jo, to bylo to s těma UV lampama. Jsem četl, on tam někdo vyráběl, někdo kombinoval UV lampy a zkoušel udělat zbraň proti těm zůrkům. Simus nikdy od té doby nebyl stejný.
Musíme získat tu zbraň na ty zůrky, aby jsme mohli přes toky. Neposlouchaj Simusa. Je jenom vystrašený. Pokud Doc vyrobil nějakou zbraň, je to naše stupenka za venkovany. V tomhle poznámkovém bloku Doc zmiňoval nějakou tajnou laboratoř několikrát. To je to, na čem musel pracovat. Možná tam Simus ve svém apartmánu nechal nějaké vodítko. Pojď za mnou. Takže musíme se lidi dostat přes toky za těma dalšíma lidma, aby jsme mohli utíct z města. A my tamhle? Ale já jsem ještě přemýšlel o jedné věci, mám jít za ním. Já jsem přemýšlel, že za ty plechovky zkusíme tady nakoupit něco. Kde to bylo? Tady, kde byl ten obchodník? On byl tady, myslím. Tady se dá obchodovat. Ale já tady můžu koupit ten kabel. Koupíme ho. Ne, počkat, kabel nemůžu koupit, mohu si něco jiného. Já bych mohl koupit tohle, co to je? Nějaký obrázek. Ale stojí to 3 energy drinky, mám to koupit. Já stejně nevím, k čemu jinému ty drinky jsou. Jo, to je vzpomínka. Já jsem koupil vzpomínku za energy drink. Tohle je nějaký brzký model nějakého společníka. Tehdy měli i osobnost. Nebyli to jenom uklizeči. Myslím si, že se jim podařilo dobře napodobovat lidi. OK. Byly dobrý roboti. Další vzpomínka. To byla jenom vzpomínka. Ale dá se ještě koupit tady ty noty. Jeden energy drink to stojí. Dáme mu energy drink, já už nemám, ne? Já už nemám drink, ne? Já jsem koupil tu vzpomínku. Dobře, tak na to asi kašlem. Ale můžeme se ještě podívat, jestli nám tamhle ten týpek zahraje tu melodii. Já jsem nazbíral nějaký částky ty melodie. Ukážeme mu to. Ukážeme mu ty melodie. Tady máš. OK, něco zahraje dalšího. Dobře. Ale mám udávat ty další melodie. To vypadá, že to nejde. Já musím možná počkat, než to dohraje. Tak jdem. Ale jdeme za Momo. Kde je Momo? On byl tady někde, pojď. Ten tady zametá. Hele, on tady zase uklizí tu barvu. Je naštvaný. Zase uklizím obchod. Přestaň si hrát.
Co pak je tady? Foxy musí otevřít dveře. Vím, že tvůj otec nám chtěl pomoct. Tak tohle je nečekané. Tahle situace je pěkně blbá s Simusem. Nechce slyšet o žádných venkovanech. Nepomůže nám, ale... Mám nápad. U nás tam jak dostaneme? Hele, tady je díra. Dostaneme se dovnitř. Tady, vezmi si dokův notebook a ukaž to Simusovi. Dobře, dokův notebook. Obsahuje to informace o tom, jak fungují elektrošoky. Nike výzkumnou laborku odsad malý cizinče. Já půjdu zpátky do baru a pokusím se spravit komunikaci. OK. Tady tohle je Simus. Co to děláš? Řekl jsem ti. Jít přes doky je sebevražda. Odejdi odsud. Jo, já musím ukázat to, ten předmět, co jsem dostal. Co je tohle? To je od mého dědečka. Ne, od mého otce. Sakra, já jsem to věděl. Je tady tajná místnost. Ale kde? Ale tady je něco. Nazgy, podíváme se na to. To je nějaký obrázek. Tam je možná zobrazená ta tajná místnost. Tady jsou nějaký obrazy, já je můžu sundat všechny. Hele, našli jsme kód, našli jsme tu klávesnici, tady je něco tajného schovaný. S jakým obrazem to bylo schované? Mám kód? Já nemám kód. Co to mám dát za kód? Možná tady bude heslo někde. Hele, tady něco je. Přelož to. Čas řekne, to je nějaká hádánka. Čas, aha, hodiny. Čas jsou hodiny, to je hádánka s hodinama. Hele, takže tam je kolik? Tam jsou 2 hodiny. 5 hodin. To je 2, 5. 2, 5, 1, 1. 2, 5, 1, 1 je to heslo. Ok, zkusíme to. 2, 5, 1, 1. Máme to. Čas řekne, ok, to byla dobrá hádanka. Hele, tajná místnost. Do ty jeho výzkumné laborky. Toho jeho otce. Hele, on tady zkoumal i ty potvory. On je tady má ve sklenici. Tuhle místnost jsem nikdy neviděl. Nemůžu ověřit tomu, že se mu to podařilo celou dobu před mnou skrýt. Tyhle blueprinty. Tam musí být na to zbraň proti Zurkům. Táta byl vždycky tajnůstkářství se svou prací. Řekl mi o nějaký zbraní, o které pracuje, ale byla to jen teorie. Nikdy ji neotestoval. Šel pryč ze slamu a nikdy se nevrátil. Tady jsou napsané. Pozorování. Dělají roztomilé zvuky, ale nejsou přátelští. Stará bakterie z lidských časů. Je úplně všechny druhy materiálu. Kompletně vidějí ve tmě. Reagují intenzivně na světlo. Tady něco je na stole. Uh,
Zurkové oficiálně jsou pod kontrolou. Sežrali veškeré železo. To jsou nějaké noviny. Když se jim vymknuli z kontroly. Ale je tady něco ještě? Promluvíme si s ním? Našel jsi něco zajímavého? Jsem nic nenašel. Tady nic není. Nahoře? Aha! Tady možná něco bude. Hele, krabice. Je něco v té krabici? Tam mi přijde, že nic není v té krabici. V té krabici nic není. Počkat, kávovar, tady nějaký kávovar, dá se s tím něco dělat? Nedá. Já tady nic nevidím, hele, nahoře je druhá krabice. Možná je něco v té krabici. Dá se tam vyskočit. Mě tam nejde vyskočit, počkat. Tady. Tak tu krabici. Tam něco je, to je možná ta zbraň. Máme to. Rozbitý nějaký zaměřovač. To je něco jak GPS-ko. Možná ho najdeme, toho jeho otce. Nekop do toho. Máme to. Zaměřovač. Řekneme mu o tom. Něco si našel? Našel jsem zaměřovač. Počkej, na tohle si vzpomínám. To je zaměřovač. Nebo vyhledávač. Táta jim označoval místa, kam chodil. Možná se to dá udělat i zpátky a najít ho. Nemůžu věřit, že táta může být stále naživu. Chybí mi tak hodně. Potřebujeme ty zbraně na Zurky, správně. Táta si jednu určitě vzal. Musíme opravit tenhle zaměřovač, aby jsme ho mohli najít. Někdo ve slumu by nám měl pomoct. Pojď se mnou. Otevřu ty dveře. Takže potřebujeme ten zaměřovač, ten detektor, opravit. Aby jsme mohli najít jeho otce, který má u sebe tu zbraň, Doki Stock. To je docela zajímavý příběh ligy. Ale já doufám, že to mám uložený. Já doufám, že to mám tady uložený. Já si ligy půjdu asi už lehnout, já už se tím, že jsem utáhnej. Ale tady by měl být někdo, kdo mi to pomůže spravit. Dobrý, hele, checkpoint byl před 13 sekundama, máme to uložený. Mělo by to být uložený. Tak já si jdu lehnout. Já jsem utahanej. Ale dobrou noc, pokračování zítra.